Tak a první, co dneska uděláme, je, že si pořádně prohlídnu strom dovedností. Protože minule jsem docela dost strugglil. Minule jsem docela dost strugglil s vesmírným soubojem a ono to bez ní prostě asi nepůjde. Co je potom tady? Potřebujeme méně paliva, to asi úplně řešit nebudu. Můžete používat trysky. Jaký trysky? Jo, a tady se teprve potom odemykají lepší lodě, takže bez toho se opravdu asi nehneme. Tak a ještě se podívám, že jsem potřebuji dát taky jeden bolt, abych tam mohl získávat i tu munici. To jsem dal minule a potom se nám to vrátilo. Co je regenerace buněk? Aha. Pomalu regeneruje to zdraví mimo boj. To je jako skvělá dovednost, kterou bych si určitě i dal, kdyby nebyla až úplně v posledním týru. Kam nevím, jestli se vůbec jsme schopní proklikat, takže čítalo by to teďka 10 levelů to rvát kamkoliv sem a my to opravdu potřebujeme dát do toho vzdušního souboje. Protože bez toho prostě neodemkneme lepší lodě a... Aha, ale aby jsme postupovali dál, tak musíme ničit lodě. To je zajímavý. Tak a než se nám to tady trošku sejde na streamu, tak se asi... Zaregistrujeme se k tomu Vanguardu, nebo předvoji, nebo avantgardě, podle toho, jak je to zrovna přeložený. Mohli bychom, ne? Ty vypadají jako takový samozvaný lovci. Jdem, teďka mě štvou i ty perky, škoda, že to nejde někde reznout, protože kdybych věděl, že ten systém společníků bude takhle od začátku, tak jsem si určitě nedával toho introverta. Protože bychom potřebovali pofarmit trošku nějaký XPčka. A je dost možný, že pokud ty vanguardi jsou takový ty, co patrolují ten vesmír a loví ty bandity a tak by nás teoreticky i mohli vysílat na nějaký mise, kde budou jednodušší cíle, takže tam bychom mohli pofarmit jak XPčka, tak i ty se střely do toho pilotního programu. A takhle bychom se mohli propracovat k lepší lodi, k lepší manévrovatelnosti a konec konců i k nějakým kreditům. Kterých mám teď kolikže? 109 000, moc ne, třeba ještě tak 15 a něco a budeme moct splatit barák. Minule jsem z toho byl takový trošku rozladěný, z toho vzdušního souboje a toho, jak probíhá. Teďka vidím, že asi je potřeba přistupovat k tomu výrazně jinak. Je neškoda, že v tom musím utopit tolik XPček, no. Integrační místnost, nebudou mi implementovat nějaký čip nebo tak něco, že ne?
To bych byl docela nerad. Současný bonus, čeho bonus? Souhlasím, ale s čím? Však já jsem si tu smlouvu neměl vůbec možnost přečíst. Aha, takhle. Vykonávat nezbytné služby, jasně. Zavazuje se sponzorovat občanství, tak jo. Jo, souhlasím. Look, you didn't hear it from me, but I got a tip there's a way to hack the Vanguard exam. Aha, to mě nezajímá. To tady vytrubuje jen tak. Moment, jaký historické věci? Já myslím, že musím umět střílet. Tlačítko, co to dělá? 2150, OK. Tady se třeba i něco trošku dozvíme. To je všechno? No jako jo, no. Zorganizovat přesun celé planety. To je masakr. Co tu máme dál? Tyjo, si nebudu pamatovat tyhleto počty. The result of the Centaurus proclamation has always left me torn. So much conflict arose as a result. Was it worth it? A co jste zač? It was only in 2230 that the faction known as House Varun first made contact with the rest of the settled systems. Founded by the passengers of a colony ship that had left New Atlantis and disappeared 4 decades earlier, House Varun was a faction unlike any other. A theocracy dedicated wholly to the beliefs of its isolationist founder, Jinan Varun. House Varun initially made overtures of peace towards the rest of the settled systems. They claimed their only intention was to spread the word of their god, the Great Serpent. Ale určitě se to zvrhlo, co? Nazdar, Guliku. Hadí křížová výprava. Ahoj, šet. The Freestar Collective was initially founded in 2188, when the citizens of Aquila banded together with the pleasure city of Neon in mutual defense. But in 2194, after the Já si nebudu tyhle počty pamatovat, doufám, že to nebude nějaká zkouška z historie.
requested to join the collective. The resulting rise in tensions between the Freestar Collective and UC culminated in the settled system's first intergalactic conflict, the Nerion War. Despite a decisive victory by the UC, the colonies permitted the citizens of Nerion to join the collective, forming the basis for the fiercely independent union that persists to this day. To nebudu číst. Radši si to poslechnem. House Va'ruun forces declared all-out war on the rest of human civilization, initiating the Serpent's Crusade. Over the next 23 years, thousands of Freestar, UC, and independent souls were killed by agents of House Va'ruun in the name of their Serpent God. It was only with the death of their founder in 2263 and the succession of his heir, Jarek, that House Va'ruun finally sued for peace. There remained, however, select members of House Va'ruun who refused to recognize the cessation of hostilities their leaders established. Even after House Va'ruun's mysterious disappearance, these zealots remain a threat to all who encounter them. Takže oni zdrhli někam do neprozkoumaných končin, ty původní. Dobře, dobře, dobře. Ježíš, tady toho ještě je. Set off by the unauthorized Freestar colonization of Vesta's Pride in 2308, a direct violation of the Nerion Treaty. Proč je Freestar překládaný jako Liber Astra? To taky není český Liber Astra. Sides deployed every tool at their disposal. Armadas of warships, mechanized combat platforms, or mechs, even bioengineered alien creatures. The infamous UC Xenoweapons. A tak tady se něco dozvíme trošku z toho lóru aspoň, no. After their shocking victory against the galaxy's greatest navy, the Freestar Collective offered terms of peace, which the colonies, out of an interest in staving off any further human costs, accepted. The galaxy has been rebuilding ever since. The colony war was a horrible conflict that irreparably wounded the settled systems. There were times I felt that it would never end. Few settled worlds were left untouched by the colony war. But nowhere could the viciousness of modern warfare be seen more clearly than on the Freestar planet of Nera. Initially occupied by invading United Colonies forces as a forward operating position, repeated attempts to take and retake the planet by collective forces led only to devastation. Swaths of the world were transformed into scorched husks. Jardo. Nightmarish testament to the depths of human ingenuity. Já jsem tady zaposlouchanej do příběhu a ty mě takhle děsíš. Díky za 50 bitíků. Nazdar. Jo, čau, čau. My se tady trochu vzděláváme. To se bude spát po lekci fiktivní historie. Já doufám, že to nebude tak dlouhý. To jsou docela pěkný mechové. To je ale fešák. Tady jsou další. A tam už to snad bude končit. O tom jsme četli, o tom Hory Morphoi už.
massive threat to all human-settled worlds. Terramorphs swept over the city, seemingly out of nowhere, on a scale never before seen in recorded history. Valiant efforts by the UC military slowed the onslaught, but the creatures proved unstoppable. Co jste se dozvěděli? Něco o té historii, tady o těch frakcích, o válkách, které mezi sebou vedly. Ale popravdě to lore dává potom v té hře už takový trošku jinačí rozměr, proto jsem rád, že se na to mrknem, protože vlastně bez ní ta hra přijde prázdná, jakmile nám to takhle začne dávat souvislost, ty různý příběhy, ty frakce a ty nedávné události, tak se to začne pojít v jeden celek. Both sides agreed to a vast reduction in standing forces, and that xeno weapons and mech warfare would be outlawed. All related research was sealed away, accessible only in cases of dire emergency. Jo, jasně. Takže si to prostě oba dva uchovávali, akorát to veřejně nepřiznávali. Commanders of the UC military stand trial for their actions. The United Colonies, in the interest of peace and galactic security, agreed. In 2311, 3 United Colonies senior officers were found guilty. Aha. Za to, že dělali, co měli, jo. General Indira Rastogi and Fleet Admiral Francois Sanon, known better as Ve Victus. All were sentenced to death for their actions, bringing the colony war to a close and returning peace to the galaxy at long last. Že už víme, jak skončí válka na Ukrajině, no to nevíme. Myslíš, že by tam taky nasadili horymorfy? Ne, tady jsou další. Ale konečně už se dozvíme, proč je to v této místnosti ten Vanguard, no. No tak ona je to oficiální složka námořnictva, já myslel, že to je něco jako nezávislá organizace. OK. To bude, co to je, sakra, nějaká loď? Nejspíš. Aha, občanem se nikdo nerodí. No jinak to může být taky jenom propaganda. Citizens are issued a grant upon joining to get themselves on their feet. And only UC citizens have the opportunity to purchase property, getting the chance to live in one of the most beautiful cities in the settled systems. By joining the Vanguard today, you too can begin earning your place. No tak je to klasický propagandistický tažení, pochopitelně. Ne, že by bylo ale špatný mít to právo toho občana, no. Jako ta unie dost možná nebude samozřejmě ta nejlepší, ale budou tady různý ideály. Letový simulátor a sakra. Složte zkoušku předvoje. Ta se skládá lítáním, no tak to jsem v kilu. Spent a fair bit of time in simulators just like these. They're startlingly realistic. Have fun. Nazdar. Ah, you must be our new applicant. I'm Proctor Samuelson. The simulator's already been prepped.
You can head in whenever you're ready. Létání není zrovna moje parketa, řekl vesmírný kapitán, co má už druhou loď. Aha. The simulator is designed to be a near perfect replica of a Class B Deimos hoplite. Jo, takže za Bčkovou loď, to měla být lepší. It's been tuned to provide a challenging but fair fight against the enemy squadrons you'll encounter inside. All right then. Počkej, ještě jsem se měl zeptat na tu první otázku. Of course. You'll be running through a high realism combat flight simulation, engineered by members of the UC science staff. Dobře. Right here in Mast. Your task is to defeat at least 3 tiers of simulated opponents. Accomplish that and you pass the exam, and can then proceed on to your probationary tak to není mission. zkušební mise, nejdřív simulátor, If pak you nějaká defeat more than zkušební 3 tiers of mise. enemies, your required enlistment time for citizenship will be reduced, and your enlistment bonus increased. But you're welcome to try as many times as you like before returning to Commander Tuala to proceed on to the next step in your application process. We'll only keep the highest score you manage to achieve in there. Dobře. Takže potřebuji porazit více jak 3 úrovně protivníků, abych dostal nějaký bonus. Dobře. Víc než 3 jsou 4, že jo? A nebo ještě víc, takže uvidíme, jak moc to bude těžký. This is the Mark 18 flight simulation chamber applicant, currently in orbit around a high detail recreation of a remote world. Tak When you're ukaž. ready to begin, please take a seat in the pilot's chair. Your exam is simple. Defeat as many tiers of opponents as you can before your ship is disabled. You must defeat at least 3 tiers of opponents to pass the exam. Good hunting, applicant. Ale bylo by fajn, kdyby se to započítávalo do toho achievementu. Pro to odemčení. 32. Aha. A dostávám za to XP, to je dobrý. Oh shit. Kde jsi ty parchanty? Uí. A jo, započítává se to hezky pěkně. Dobře. Tohle potřebujeme akutně dokončit. No, máme to splněný. Congratulations, applicant. You've defeated sufficient opponents to pass the exam. You may now exit the simulator through the hatch to record your current score, or stay and try your hand at the remaining tiers. No, zkusíme a uvidíme.
Při ukončení uložte své skóre, co to znamená? Resuming the examination. New targets active. OK. Pěkný. All targets eliminated. Progress recorded. Tier 4 reached. Initiating Tier 5. Tohle měl asi velkou palebnou sílu, ale jakmile jsem se dostal za něj, Tual, reinkarnovaný generál Tullius, neznám ani jednoho z nich. A ta částka taky nesouhlasí. Oh, shit, vás tady ale je. Aha. Ty brdio, no. Co to je? Halting simulation. You have passed Jdem. You may proceed to the exit hatch to log your results. Or restart the No, tohle bych asi nedal. control terminal. Něco z toho odpadává. Hele, dali jsme o jednu úroveň víc, než jsme museli, takže... Nebo co je tohleto? Teď se jako do nich můžu znovu pustit, nebo? Co to znamená? Dobrý. Ne, nezahynem všichni, to byla jenom simulace naštěstí. Klídek. Úrovně poražených nepřátel 46. Můžu teda ještě? Co to má na hlavě? Jsi Mr. X? Ne, to je helma kudlanky. Takže já můžu pokračovat v té dané úrovni. Nebo musím znova? Jaký 46? 46? No jasně. Boom. Nefunguje. Jako 4,6, ne 46. Jako 4 ze 6. Loď byla sestřelená, začít aktuální úroveň znovu, ano. Hahaha. A jestli se takhle dají farmit ty XPky, tak to taky není špatný. Co? Tak on pojede úplně od začátku, aha. Ne, nepojedu od začátku.
Tohle asi nedám. A tak jako o tu jednu úroveň navíc máme, takže. Protože tam zbývaly ještě nejmíň 2 další lodě a oni pak vyřadí vždycky motory. No to zkusíme ještě jednou. Ne, asi ne. Nebudeme se zbytečně trápit. Ale dá se ukrývat za šutry, když vám ta loď není tak rychlá. Není to tak rychlý a manévrovatelný, to já se snad potom vylepším. Congratulations, applicant. You've passed. You can head up to Commander Tuwala to receive your final results and your probationary assignment. Tak, výborně. Teď jsme ujeli chudáku Isáře. Potřebovali jsme udělat 3 úrovně, udělali jsme 4, jako. A hádám, že s vyšším rankem pilotování by byla lepší manévrovatelnost, ale já myslím, že tohle stačí. Zase neplánuji být vyloženě letecký ESO. Well, look who's back. Everything go all right with the exam? Or did you have some questions you needed answered first? So these are your numbers that just came through then. You ready to hear how you did? Jasně, že jsem prošel. Sir, yes, sir. I like the fire, applicant. Let's get into it. So, looking at the data, hit every mural in the orientation hall, huh? A test of preparation and thoroughness. To trace the Vanguard values highly. Ještě, že to vím. Psychological results are all within expected levels. Navy doesn't have room for folks that'll fall apart the first time they're trying to outrun a homing missile. Now, how'd you do against your foes? Tier 4, not too shabby. The techs make us test each level of the sim too. I can tell you that wave are some real artificial bastards. Good job putting them away. Vůbec neví, o čem mluví. I might even let you fly me around sometime. Však už spolu lítáme delší dobu. So then, looking at your results as a whole, and presuming you're successful in completing your probationary mission, you could have your UC citizenship after only 20 letech. 10 years service. No, Pretty 10 standard for skoro. combat assignments. But your performance in the simulator does mean I can offer a signing bonus. Help convince you to join the cause. A to je kolik? 10 years might seem like a long time, but it's worth the climb if you wish to become a citizen. Zajímavé. So, Čau, sounds Redare. to me like we've got Vanguard material on our hands. If you're interested, we could bring you on as a provisional member today. Get you the credits you've earned, then send you out on your probationary mission. No, tak jdeme na to. First, though, all UC service people, provisional or otherwise, are required to swear an oath. A do pytle. So, you want to make this official? Commit yourself to the cause of the colonies? It's a big decision. Aha, děkuju. You're not about to have my compatriot here sign some kind of contract that sells you their grandmother 5 years down the line, are you? Officer's honor, Sarah. This is honest work for honest credits. Moje nabi. So, you ready to do the deed? Mohli bychom to udělat tajně, rád jednám nezávisle. You're not in the Freestar Collective here. Vanguard keeps its work above board. You want in, you have to do the same as everyone else. And that starts with the oath. Sakra. No tak jo. Fantastic. Then just follow me. Doufám, že budou aspoň dobře platit. Mávající žabák pochodní míru, jo, tak to je správný smajlík. Dobrý den. Kam jdem? Kam jdem? Kam jdem? Budeme skákat? Wouldn't be right doing this where we couldn't see the skies. Now, raise your right hand. The motto of the Vanguard is Supra et Ultra, above and beyond.
That is where we serve, Okay. beyond the furthest reaches of the United Colonies military, and with honor and duty above reproach. Do you swear to protect and defend the citizens of the United Colonies to the best of your abilities, and to uphold the values of the Vanguard, honor, loyalty, self-reliance, in all your actions as a member of the United Colonies Navy? No jo, to víš, že jo. Pro tebe, dobře. Then let me be the first to officially welcome you to the United Colonies Vanguard. Now, only thing left is getting you that probationary mission. And what I've got is comms repair. Group trying to refurb an old colony war processing plant on Tau Ceti 2. Sounds like they'd barely gotten set up when their communications died. Place is as isolated as they come. So Brass wants a Vanguard to deliver the repair suite and ensure anyone present is safe and secure. So, can the people of Tau Ceti 2 count on you? Jasný. That's the spirit. Head down to the spaceport and talk to Crew Chief Harath. He'll get you the repair suite plus your new recruit kit. Oh, and your advance. Give it your all out there. Supra et Ultra. No jo, to víš, že jo. Skoro 6000 kreditů. Kdybych věděl, že budou takhle dobře platit. Tak, zvýší rychlost otáčení a manevrovatelnosti lodí, to potřebujeme jako sůl. Tak, teď musíme zničit 15 lodí, aby jsme si odemkli lodě třídy B. Dobře, dobře. Schovaný žabák z pochodní spoury vykukující spoza prvního žabáka. No tak to už ne, to by takhle nešlo. Se líbí, jak se to rozjíždí, ještě se dveře ani nezavřou. Nemáme čas, máme zpoždění. Vyskočíte se až v kosmodromu. Nikdy ve vesmíru nebyl, jak je to možný? Moment, ale já chci svoji vlastní loď. Tu mám tamhle. Bullets for leeches, get it fixed up and let her know we'll have it ready as soon as we can. Ah, you are new probationary then? Crew Chief Herath, pleasure to be working with you. It's my job to make sure all you rocket jockeys are ready for anything that comes at you up there. Now, Manifest says we're fitting you out with one comms repair suite. In addition to the standard issue welcome kit all probationary pilots get for their first mission. Med packs, some small arms, couple spare ship parts, all the essentials in case of any surprises up there. My people will have everything on your ship before you lift off. Won't even know they were there. No, děkuju, děkuju. To já jsem rád, ale když vím, kdo jsem ještě udá v lodi. Visit to the people of scenic Tau Ceti 2. Nice easy one for your first job. Just keep your head on swivel and you'll come home safe. Any questions before you head out? Ani ne. Jo, kvůli čemu nastupujete na mou loď? Jo, spíš co mi to nakládáte na loď, aha. Asi měl být překlad. Then I won't keep you. Make us look good out there, recruit. OK. Tak jdeme, Sáro, pojď.
Já tě viděl, co jsi tam dělal? Posádka je kompletní, dobře. A když mám ten úložný prostor? Tohle nevypadá špatně. No, zůstanu u toho, co mám. Tak a vydáme se pomáhat kolonistům teda. Vlastně jednoduše bych mohl nafarmit na ten potřebný postup ty lodě v tom simulátoru. Aniž bych riskoval cokoliv a vlastně mi to nebude nic stát, pokud do toho simulátoru normálně kdykoliv můžu. Hodně se zvedlo teda to zahýbání. Aby mu to taky k ničemu bylo. Navigational feedback checks out. We're in the right place. Tak, snad tam nebude čekat žádné nepříjemné překvapení. Z toho bych neměl radost. No, měl bych do čeho střílet, ale... Landing site looks clean. Let's set it down. An abandoned meat-packing facility built on the fringes of the settled systems. I wonder what happened here. A je. Dvojtečka, cože? Have anything valuable? Co se tady sakra stalo? Something's been through here recently, but left everything in place. At least we know it wasn't the Crimson Fleet. Mrkneme ještě do patra. Další zdechlina. Vypadá jak beret.
Balení pomerančového džusu. Mhm. No dobře, tak půjdeme po schodech. Ta loď je úplně na kaši. Co to bylo? Ta loď je úplně na škvarek. Co? Xenomorfové? Nebo horymorfové, nebo jak jim tady říkají. Jo, měj se, Jardo, čau čau. Tak, co pak pro mě máš? So what do we got here? Too clean to be one of the settlers. Or a pirate. You see on patrol, maybe? Yeah, make my day if you said you were a shock trooper out for a stroll. Vanguard, huh? Yeah, I expect they didn't. I'm Hadrian. I was a researcher with the UC. I came here on a rumor of a... Well, I expect you saw the results on your way in. What's left of the settlers? The work of Oxysio Machina. Jo, Horymorf. Skvělý. One of the nastiest aliens humanity's ever crossed paths with. And this one, well, it's something of an anomaly. Possibly a worrying one. I can't believe that a Terramorph did all this damage. I mean, I've heard the stories, but to see the decimation firsthand. Terramorphs have a unique growth cycle. They're usually only found on worlds that have been long colonized by humanity. But Tau said he's too young to have one. Yet here it No is. tak ho jsem asi někdo vypustil, že jo? Jasně, že prostě se nevypaří. All this. I managed to scope out a fair bit of the facility before it found me. If there are any survivors of the attack, they're long gone. I sure could. Because to confirm my suspicions about this creature, I'm gonna need a tissue sample from it. And to get that, I need its corpse. No takže ho potřebuji zabít, no jasně. But there is a way we can give ourselves an edge against this thing. The plant security system. The admin terminal's here in this building, but it needs its connection reset. And as I found out, that's not a one-person job. But if you can make it to the security outpost and restore the connection, I think I can get things back online. See if the tak jestli to kolonisti nedokázali využít, aby ho odrazili, tak nevím, jak moc to bude užitečný nám. The settlers outfitted most of the buildings with turrets at some point. Not sure how many are still operable, but at least a few appeared to be in fighting shape. There were also some sensors scattered around the facility that I didn't recognize. But those are honestly all just educated guesses until we get the connection reset. It's the building in the middle of the facility. The terminal in there should allow you to grant me access to the system as a whole. Then we can see about getting things back online. Good. Once I see the connection reset, I'll get things underway on my end. Take care of yourself out there. No jo, to Make sure you vidím. leave enough of that thing for us to get a sample.
Se ti to kecá, víš, když tam jdu já a ne ty. Mrkev, no. Výzkumná stanice, může něco vyzkoumat, když už tady jsem. Základny, průmyslová výroba, aha. Chybí mi jeden nikl. Balení kuřecího masa, jogurt, OK. Tak ukaž. Zjištěno poškození, OK. Problém s napájením. Resetujte jističe. Connection restored. I'll make this quick. Plant's turrets took a beating, but I should be able to get you a couple of kill lanes. Just get the thing to chase you down the alleys between the buildings, and you'll lead it right into a crossfire. Hello. Wish I'd found this earlier. Those sensors around the facility? Part of a livestock tracking system. Should let you keep tabs on how close the Terramorph is. But it's not connected to this network. There should be a terminal in the adjoining room. Tune it to 183.5. Tak. Tracker's reading green. What's that sound? He's active. Shit. Stop. Stop whatever you're doing and get in cover. It's on the move. Dobře. To je fešák. Look, I wouldn't engage directly if you could avoid it. The kill lanes. They're set up but need power. There's breakers on each of the buildings you can throw to get them live. To je skvělý. Once they're online, lead the Terramorph towards the lights and watch the fireworks. To by mělo jít, ale proč to nepoužili Give oni, it hell, sakra? Vanguard. Sakra. Se blíží parchant. On šmatla okolo.
Jsme to někde nahoře. Ne, to byl jeden. Kde je ten hajzlík? Seeing a meat packing facility from the inside is starting to make me feel like I should switch to becoming a vegetarian. System rearm failed. Additional power required. Tak se dostanu nahoru. Munice. No, tady evidentně byl. Tak. Additional power input required. Tak, to bylo všechno. Otázka teďka ale je, kam ho vylákat. Já s to uložím, protože nevím, co se tady semelo. Já už jdou po něm. Hej, mě to seklo. Co to sakra bylo? Pohoda. Telefešák. Moc pěkný. Nevím sice, co to bylo, ale zasloužilo by to vzít pochodní. To byl Horimorf. To je zdejší verze Xenomorfa, používali ho jako biologickou zbraň ve válce, která už proběhla. A tohle jsou takové její pozůstatky. Ne, tu hej. Nazdar. Objednal si jich 5, ty budou drahý asi. Myslím, že se snaží říct díky za záchranu mého zadku. No, vidíš to. Jasně, vzal jsem jich spoustu. To je v pohodě, zaplatím na fakturu měsíc po dodání, no určitě. Tohle zaplatí dopředu, vždy a všude. Zjistili bychom, kdo jsem dodal, že jo? Jasný.
All right. I spotted a microscope downstairs. Let's see if we can't get to the bottom of this. Už jsem myslel, že na mě vytáhla bouchačku. Bych jí hnedka střelil do palice. Sure they had something we can use. O čem pak si chceš promluvit, Sáro? Remember our last conversation when you told me the artifacts made you feel like Ano. raw energy was coursing through your veins? Well, it got me thinking. So I dove into our archives and started looking through Constellation's older journal entries. Just because I wasn't familiar with the experience you described doesn't mean the same might have been true for my predecessor. Ať se na mě zkusí poslat vymáček, když je budu mít jako ochranku, právě proto se to platí dopředu. Really? I'm surprised that I haven't. After reading those journals, all of the pleasant memories of my time spent with Aja just started flooding back. Já. Oh yes, absolutely. I didn't mean to compare. Those were just... Proč před ní klečíš, ne? Ona stojí nahoře na schodech. Aja was the one that taught me the ropes at Constellation and took me under her wing as her protégé. Žádají o ruku, to ani nevím, jestli tady jde. Now that you mention it, you're probably right. Either way, we logged quite a few interesting discoveries together. Honestly, it wasn't so much what Aja and I discovered in our travels. It was the journey that was memorable. Exactly. For me, it was all about the quieter moments. There was nothing quite like sitting back and watching space bend Shotgun while wedding? listening To to nevím, co Aja znamená. spin vivid stories to fill the time. Oh, I find that sort of Berete si oldschoola dobrovolně, to já ještě nevím. best way to really get to know Je someone. to asi jediná celkem rozumná, zároveň hezká holka, na kterou jsme narazili. Žena odpoví, že ano. Když má pistoli, hádej se s ní, že jo? Zvlášť takovouhle pušku. I'll take that as a compliment. Thank you. You know, all this talk about Aja reminds me that my time with her was a gift. I miss her dearly. 22, 22, 22. Co? Jo tak, aha. 22 hodin, 22 minut, 22 vteřin, OK, chápu. No, she retired. Living on Porima 2 now, I think. Come to think of it, if we're ever out that far, perhaps we could pay her a visit, and I could make proper introductions. Yeah, you'll do. Look, I don't expect you to be an exact copy of No, Aja. ještě aby. Your hunger Kde se fláká for robot, netuším. exploration, to Měj pierce se, the čau, veil čau. and seek the unknown. It's a common bond that we share. I wouldn't have it any other way. Jo, tak můžeme s ní flirtovat. I don't know if I deserve to be that close to anyone right now. If you knew about the things Dobře, that to bylo I've zajímavý done, odmítnutí. the way my life's unfolded, I think your opinion of me might change. Please, give me some time. To jsem asi podělal. No, aspoň mě nestřelila do obličeje, to je rozhodně plus. Tak, to si zjistila. This equipment, it's not set up to do a proper analysis of our sample. But this Terramorph Balí being století, here of all nepovedlo se. places, it doesn't make sense. Jsem chtěl zjistit, jak to tady funguje. Humanity's spread plenty of creatures in our travels across the stars. Pets, livestock,
pests. Nemohl někdo prostě přinést vejce, který se tady vylíhlo? They're different. To our knowledge, no one's ever spread them intentionally. Yet somehow, they follow us. So when humans settle a world, 70 to 100 years later, terramorphs tend to just appear. Co? To je docela blbý. Usadit se někde a vidět, že to nebudujete pro děti, na tož pak vnoučata. Protože za 70 let přijde takováhle sviňucha a všechno sežere. It's only been colonized 20 years? But then the other option. To chce odebrat meč a předat radarovi, ne. Deadliest predators in the galaxy, just to wipe out some settlers minding their own business? That seems awfully implausible. Ale ne, nemožný. Which means we're either looking at a truly strange murder or a faster type of terramorph growth, the results of which could be catastrophic. Terramorph outbreaks have taken down far bigger colonies than this one. Well, they're not exactly buying tickets and flying coach. The theory is that they're spread by some kind of egg or seed that's able to evade our detection. But how the hell an undetectable egg turns into a terramorph without anyone noticing? Je mi právě taky divný. It's a question no one's ever found an answer to. And it's why what's happened here could be real bad news for the rest of human civilization. V USA hodně blbě vypadalo, když měla holka dítě mimo manželský svazek, tak když otěhotněla, musel si ji chalan vzít pod hrozbou brokovnice. Jo, tohle, aha. Tak daleko, ale se Sárou nejsme, klid. They have. They even took down an entire city once. A place called Londinian had to be quarantined due to a massive outbreak during the Colony War. It's the only known loss of that scale, but it's the reason why any change in our relationship with these creatures needs to be taken very seriously. You're right. We don't have enough information. Time was, I had access to one of the best repositories of terramorph research in the galaxy. Seems a natural place to start looking, if I can figure how to access it. A v čem je problém? But we also need to get this sample properly analyzed. Nepomohla by třeba ta základna, kde jsme byli předtím? Luckily, I think I know just the person to help with the sample. What would you say to delivering this to him for me? Yeah, I'd do it myself, but I need to call in some favors. See if I can't get access to that terramorph data. Plus, maybe just pop by a hospital for a little bit. Clear it with your commander first if you have to. You can even show them this. My gene tag. Tell them Hadrian Sinan is worried there could be more attacks on the horizon. They should recognize the name. Okie dokie. I was. Long time ago. Takže je možný odejít z té armády. But I know some of the folks from my old unit moved into the Vanguard. A couple even owe me favors. If I'm lucky, your commander is one of them. No, tak uvidíme. Detaily moc neznám, ale je to víceméně původ toho rčení. No já jsem to rčení nikdy neslyšel, proto mě to zajímalo. Ale no tak radare. Kde jsou časy, kdy mohli rodiče nechat zlobé děti v lese? To jsou všechno legendy a povídky. You don't understand what a weight off my shoulders that is. I need Dr. Percival Walker to put together a sample analysis for this thing. Full workup. He'll know what that means. I'm not sure exactly where to find him, but last I heard he's contracting with the Trade Authority on Mars. There's a place called the Sixth Circle in Sidonia. Bar run by some old friends. I'll meet you and Percival there. And here. It's not exactly a bounty, but you certainly deserve them. Should cover the cost to fuel to Mars, at least.
Now please go check in with your commander. We need to know what we're dealing No, with. to byla zajímavá první průzkumná mise. 1800 kreditů, nic moc, můžeme to tady ještě prošmejdit. Že už jsem to tady plus minus prošel, že? No to je déšť. Co nějaký bedínky třeba s kreditama? Jaký kůž? Nebyl si to náhodou právě ty, kdo vařil lahodné pochutiny v Ravenous Devils? No to jsem byl já, no. Ale to bylo vždycky jenom z dospělých, ne z dětí. Tu hru jsem si pak zahrál, odehrál 100% achievementu, jak se mi zalíbila. Jo, to byla fajn blbinka. Někdy si můžeme dát jako oddechovku. Přemýšlím, že bychom to zítra dopoledne pustili na Kiku. Nevím, jestli bychom tam hráli zrovna tohle, ale nějakou fajn oddechovku bychom mohli. No Sáro, prosím tě, co blbneš, nebudeš něco říkat o akrobaci, jo? Seeing a meat packing facility from the inside is starting to make me feel like I should switch to becoming a vegetarian. Ale vegetariánka, prosím tě, co by si z toho měla? Názdar, Maťas. Používali by se třeba na lahodnější jídla? Jo, myslíš ty děti, jo? Taková DLC bych si rád koupil. Ty seš ale. Co to je? No, 3600 kreditů. Ještě jsme to prošli. Ještě tady je credit stick, koukejte. Se paničku vyplatí prozkoumávat. Tady jsme taky nebyli v té spodní části, že? Tady vzadu. Sandwich. Tak asi všechno. Jak jsme na tom s prachama? 123. Jestli nám teďka něco zaplatí i Vanguard za tu cestu, tak bychom mohli splatit dluh za barák. A to bych měl docela radost. Co je tohle za loď? To tady předtím nebyla, ne? Jo, to bude asi její loď. Tak nic. Jsem myslel, jestli bychom si nemohli zase přilepšit, ale zjevně ne. Kapacita kontejneru na maximum, ale ne.
Může být kapacita na maximum. To není hezký od nich. Tohle prodáme. To taky. To taky. Tohle nevypadá zas tak špatně. Tak uvidíme. No co asi musí sundávat ten jetpack, když leze do křesla, protože by ho to tlačilo dozad. Co budete mít zítra na oběd? Tak ty vždycky se rozloučí, že jdeš spát a pak se zase na něco zeptáš, člověče. Nevím, co budu mít zítra na oběd. To byla rychlá odpověď, co? Co ostatní? Jak jste na tom? Říkám, zítra uvažuji, že si pustím dopolední streameček. Dost možná si dám Green Hell. Dobře, manévrovatelnost je opravdu velmi rozdílná. To je... Aha, mě skenujou, že? Předem se omlouvám, budu mít neaktivitu odhadem v době 13 týdnů, počínaje příštím pondělím, tak aby si nemyslel, že jsem se tu na to vykašlal. 13 týdnů je dost, to si bez tak budu myslet, co plánuješ tak dlouhý době dělat. Look who's back. All set with that probationary mission? We can do your debrief and formally welcome you into the Vanguard whenever you're ready. Military used to have a pretty narrow view of where the best pilots came from. In their eyes, it was UC or bust. Zajímavý. The creation of the Vanguard was an acknowledgement by the brass that maybe not all the galaxy's greatest pilots went through a UC flight school. Spíš budu mít absolutní minimum volného času, tak jsem si řekl, že Twitch ostřihnu kompletně, abych vůbec stíhal, chápu, v pohodě, neboj. Člověk dojde pozdravit na Twitch, pak tam stráví 2 hodiny, chápu, to víš, že ti to nebudu mít za zlý, vynadám tě, až se vrátíš. Podle toho, jak dlouho odchází spát, tak to bude, tak ho to ještě za 2 týdny uvidíme, no právě, normální. Me? 6, 7 years now? Was a recon squad commander in a former life. So it wasn't too big a jump bossing around foreign pilots instead. But Vanguard's been a quality assignment. Meet new people, judge them on a series of diverse criteria, get them out there helping people. No, je úplně v pohodě, máme čas. Jasně, tak po třetí, dobrou noc. A terror? What? How did you walk away with the terramorph tissue sample running comms repairs? What happened to the settlers? No to, co vezuje, sežralo. Co by se s nima stalo? You killed a terramorph on your first mission. If I could be frank for a moment, holy shit. Aspoň byl upřímnej. Doesn't really begin to describe it now, does it? Earned yourself some serious hazard pay on this one. To doufám. But if none of the settlers made it,
Who's got you delivering this sample? A researcher. Let me see Tak that. schválně, co nám k tomu řekne. Sanan. I know that name. Let me check the database. Huh. A lot of this data's been classified. Here we go. Service record. Wow. That's a lot of commendations. Seems like she served with distinction as co-head of a UC Xenoweapons division. Aha, spoluředitel divize xenozbraní. Moc pěkný. Was dismissed from duty. Guess that's why I'd heard the name before. If she's former Xeno warfare, though, well, you can at least be sure she knows her aliens. I'm sure she doesn't list it at the top of her resume. But considering her service record and her area of expertise, I'm not seeing a reason to think this request is anything other than genuine. Did your survivor, Hadrian, she mention why she thinks this sample's so special? I see. This has been one of the more surprising debriefs. No, tak jsme rádi, že jsme tě nenudili aspoň, že jo, když to bylo překvapivý. Mission lined up for you, supporting UC system defense against the Crimson Fleet. Now I guess you have two options on how to proceed. Head to the UC Vigilance and help out SysDef, or deliver that sample. I'll make sure you've got the proper clearances for either path. Consider these your first official orders. Okie dokie. So everyone knows you're working with the Vanguard. Welcome to the Navy, Captain. Děkuju. Vanguard's also got some custom ship modifications. You'll be cleared for access to them next time you're down at the spaceport. Talk to ship services. Nejdřív by to chtělo lepší loď. Now, if there wasn't anything else, I suggest you move out. Tak jsem dostal 5000 kreditů, dobře. To by šlo. Mimochodem, jaké bylo u vás počasí? Docela vedro, ale bylo to lepší než včera. Včera bylo vůbec hnusně. Včera bylo strašný dusno, dneska už to trochu šlo. Nemáme jetpacky, co bychom dělali s jetpackama, prosím tě. Vysněný dům, jdeme tomu vydržet i zaplatit, teď se zbavíme dluhu. No, tímto by došly dotazy, tak mazej spát, prosím tě. Wait, what? To je zady? Jo, no, tamhle je banka. Hej. Dobrý. Co udělá Sára? S Bohem, zamávejte Sáře. Jak tam chudák stojí, taková smutná. Account for you. This one breaks my heart a little, because we got a mercenary here, but the good kind. He was an upstanding citizen. He took out loans, paid them on time, every time. And about a year ago, he maxed out his credit and vanished, leaving us with a sizable account in arrears. It took some digging, but we have the name of the planet he's on. There you go. Now, I know I keep harping on this, but go easy on the guy. Maybe he's hit some real bad luck. It could happen to any of us, right? Tak jo. Dealing with you is the best part of my week. Certainly. So there are two ways to take care of a loan for good. Ano, já vím. One's easy. Just pay off the balance, then the house is yours. The other option, less ideal.
everything is in order. Excellent. Let me be the first to congratulate you on owning your house fully. No more mortgage payments for you. I have to finalize the paperwork. No, sláva. On mi dal kredity za to, že jsem něco splatil, jo. To je hodně milý. Zůstalo nám 5000 kreditů, no. Not great, not terrible. Čau, Lukáši. A zmizelo nám to úplně z questlogu. Budeme asi za tím Percivalem teda. Uvidíme, co o něm zjistíme. Nevím, jestli jsem zdravil, čau Lukáši. Jak se vám vede? Já myslím, že to docela uleze. Docela jo, oddechový večery jsou potřeba. Tak, obnovily se tady zůstatky. If it belongs on your ship, then I'm sure we have it for sale. If you don't see what you want... Oh, please, take a look. Znamenku perou nebo co? Zdravil jsi mě dvakrát, tak to je furt lepší než ani jednou. No, nemá prachy. Appreciate the business. No, jak můžeš oceňovat biznis, když jsme žádný neudělali? Jak vám má sakra člověk něco prodat? Jedu Bannerlord a tryhardím to, jo, to říká, že smažíš hodně, no. Tak hlavně, když tě to baví, to je důležitý. No tak sláva, něco máme. Prodáno. Přes den v práci ve Droudě stoje, no, je to takový divný na to, že máte polovinu září. Sestavuju si armu, abych mohl udělat vlastní království. Teďka šplhám u všech možných lidí, aby se ke mně přidali, založím si vlastní království. No musíš tam hlavně mít nějakou tu úroveň toho svého klanu, na to pozor, to strašně dlouho trvá, než se tam dostaneš. Já jsem třeba s prachama a sídlem neměl vůbec žádný problémy, ale měl jsem problémy s tím, že prostě strašně dlouho trvalo, než se někam dostanu. Protože tam musíš mít nějakou tu úroveň 4 toho vlastního klanu, než budeš mít možnost založit si vlastní království a tam se dostat je dost těžký. Ale pomůže v tom Bannerlordu, když jsi šampion arény, máš nejvíc vítězství ze všech a pak získáváš nějak, myslím, každý den nebo prostě v pravidelném období získáváš jednu slávu. Takže ti to pak naskakuje díky tomu pasivně.
když máš peníze, můžeš si tam založit ty obchodní karavany a ty ti taky něco pak vydělávají. Jen tam musíš vybrat vhodný společníky, který to vedou. Jo, 4. level klanu. Jsem na 2,5 cca právě, od té 3 do 4 se to strašně táhlo, co si pamatuju. No jo, tak si mě proskenujte, jak potřebujete. Dovednost certifikace brokovnice zlepšuje poškození brokovnicí. Kdo by to byl řekl? Jsem v šoku, co vy, z takového zjištění. Hodin bez nehody, 98. To není moc, když to mají v hodinách a ne dnech. Invoices can be collected from the... Nazdar. Oh, not here for a delivery, are you? Tam asi měl být porodu, ale kvůli dodávce, ale OK. Worked. Past tense. Dr. Walker hasn't been employed here for some time now. A shame. Nějakou dobu tu necvičí. Říká, že tady není zaměstnaná. I brought him on myself to do medical and biological consulting around the city. Not the sort of work the Trade Authority traditionally does. But we thought it had the potential to become a whole new type of revenue stream for our branch. I invested no small amount of personal capital into the endeavor. Jo, co pak ti But udělal? then he decided to run off after a discipline issue. I presume the miners have him hidden somewhere. Plenty of cracks on this old rock. But at this point, it's probably for the best. That's correct. We're no longer interested in Dr. Walker's services. He did leave his post, however, with a sizable debt to his name. If you were to find him and get him to pay, the Trade Authority would be most grateful for it. A kolik vám dluží? I loathe the Trade Authority. Is it absolutely necessary that we have to help them? Ani ne. Why? Feeling charitable? No, je mi to řekni. I don't recall the exact figure off the top of my head, but with the interest it's accrued, I believe it's something substantial. So if you were able to find him and convince him to clear his... Když mi řekneš, kolik vám dluží, tak se na tebe můžu vykašlat. Jestli sehnal češtinu, jestli to není tajný, češtinu do čeho? Do Bannerlordu, tam ani nevím, jestli je čeština. Jinak mám tlupu 350 army, chtělo by to tak 1500, ale tak asi nebudeš mít sám. To bys měl problém opravdu uživit při takovém pohybu. A nemusíš převzít město, já jsem převzal město a měl jsem asi 100 jednotek. Nebo možná do 200 určitě, takže s 350 dobře vycvičenýma bys neměl mít problém. Nepotřebuješ opravdu 1500, abys mohl převzít město. Určitě se neměl víc než 200, když jsem ho převzal já. Už se teďka v tom chodu, co tam mám já, tak mám asi 2 nebo 3 ty města. A nejsem s armádou na 250 jednotkama teďka. Na Starfield, když si dáš normálně Starfield.cz, tak tam je odkaz na češtinu od jedné holčiny, ale je to UI čeština, teda jako absolutně to neumí pracovat s mužským ženským rodem, překládá to vlastně jednu
jeden, řekněme, výraz, který je konstantní, třeba i v tom příběhu, tak to překládá x různýma způsobama, někdy je překládá úplně jakože divně, nesouvisí to s kontextem, čili je to opravdu pro lidi, kteří neumějí vůbec anglicky, aby aspoň něco z toho dokázali vytěžit. A my tady máme spíš teďka už for fun. Jo, třeba teďka nám týpek řekl, že my tady nejsme ten, kdo má přivíz, jakože tady nejsme kvůli porodu, a jsem si téměř 100% jistý, že to mělo znamenat, vy nejste ten, kdo nám má dovést zásilku, jo, protože delivery může znamenat to i to. Takže asi tak. I couldn't have put that better myself. Pity. Perhaps a little advance on my part might pique your interest. Visit the Sixth Circle, a bar on the lowest level of the city. If someone in Sidonia knows where Percival is, Takže skoro pro mě, jo, víceméně. Víceméně pro lidi jako ty, no, v tomto případě. A říkám, my jsme si ji nainstalovali na začátek spíš jako formu podpory, řekněme, protože kolem té češtiny panovala jistá kontroverze. Tak, aby jsme podpořili tu holčinu, co to dělala a byla v právu, a pak už jsme si to tady nechali pro prdel. Normálně bych to s češtinou nehrál. Nazdar. Takže tě mám střelit mezi oči, abych tady mohl popíjet, nebo co? Doc Walker? You're barking up the wrong... Andy, you. Why don't you come here and tell me what some stray... The Red Devils aren't exactly your average bar crowd. You can see it in their eyes. We don't belong here. Go off gravel. Řekni mi to ještě jednou. Ani to s ním nehlo. Not every day a stray topsider wanders into my bar claiming they know people. What do you want with Dr. Walker? I když díky AI, jak jsem ti psal, tak na jednom chatu píšu asi i rozumím, ale při hře bych to nedal. Nevím úplně, o čem mluvíš. Úplně tomu nerozumím, tomu, co jsi psal. Jakože používáš nějaký překladač v nějakém anglickém chatu, jo, s anglickým mluvícíma lidma. Takže jsem se zlepšil v angličtině. No, tady jako právě čím víc lidí umí anglicky a rozumějí tomu, co jim říká ta hra, tak tím je pak víc může zmást ta čeština, která někdy to vede úplně jiným směrem. That it then? We done? Jo, tak co z toho? That's so. Now, if that tag's a forgery, it's a damn good one. All right. Maybe she did send you. Or maybe you just know where to buy your... Neviděl jsem, že ta hra má i kiklopy, teď už to víš, ale kiklop by měl mít očičku uprostřed, ne? Percival made himself scarce for a reason. His debt to the trade authority. No jo, no to jsem slyšel. If someone resolved that debt, well, Percival wouldn't have to hide anymore. Can bet that person would make a friend out of Percival and the rest of us devils. And I'm always inclined to help. OK, tak kolik ten dluh činí? Red Devils were the meanest marine unit the UC Navy ever had. OK. Couldn't get in if you hadn't done at least one stint as a Martian Dusty. Made us tough, reliable. That's why they chose us as the handlers for the UC Xeno weapons. No other unit could handle that pressure. Percival, though, he wasn't a grunt like all of us. Science officer. Made sure the monsters behaved themselves around the Devils. And didn't with everyone else. But it was those monsters that did us in. When the colony war ended and the armistice came down, everything associated with Xeno weapons got shelved. Red Devils included. Now they're just a memory. Well,
Most straightforward way to take care of this debt would be to just saunter up to the authority and pay him direct. No, když mě nikdo nechce říct kolik. Of course, rumor is the Trade Authority keeps all their records and collections files on a central server inside their storeroom. If someone was to break in there and adjust Percival's debt to something a little more reasonable, say a few hundred credits, I'd be happy to cover the costs. Tak ten typek se asi pamatuje, ne? Would be illegal. I don't think this is a road we should travel. But one friend of Hadrian's to another, Sidonia's full of old utility spaces. Wouldn't be surprised if there was one that let out right into the authority storeroom. Say, with an entrance behind the bar at the Broken Spear. Ooh, and you might need these. Okay, děkuju. And I look forward to hearing the good news. Hey, you may be Hadrian's friend. Come here. Co pak ty si zač? So you're going to help Dr. Walker? Zajímavý ksicht, nedokážu z toho vydedukovat, jestli je to chlap nebo ženská. Yeah, sure. Listen, I know how you can do it without having to resort to any B&E. Aqueous hematite. Mars is full of it. People think it's just garbage, but Percival and I, we've been working on some projects in the deep mines. At least when he wasn't slaving away at his Trade Authority contract. But we stumbled on a way to make it useful and profitable. You give our research over to Octai at the Trade Authority, it should more than cover Percival's debt. That guy's always looking for an angle. Well, yeah. We were never able to finish the research. Spacers moved in and ran us out. Started setting up shop. Oh dear. I believe I see where this is leading. No, prostě to vystřílíme. If you can clear them out, I can walk you through how to finish the research. Then you can give it over to the Trade Authority. They'll get folks working in the deep mines again. Jobs come back, I become a modern-day folk hero. Then I don't have to sleep on an inflated spacesuit anymore. Hodně práce, abych ušetřil nákup polštáře, OK. Yeah. To jsem zvědavý. Kluk mi vidí do duše, právě si ho jí to zařadil do 2 kategorií. Jakých 2 kategorií? Právě, že nevím, kam ho zařadit. Taking out the spacer leader should get the message across to the rest of them to buzz off. Once you've managed that, phone up here on the comms panel and I can walk you through finishing the research. To by šlo. Prostřílíme si cestu pro pár kreditíků. Dneska možná úplně edičném hlavní příběh, na ten se můžeme zase podívat příště. On nám nikde neuteče, tohle je aspoň tak jako zajímavý. Když jsou zajímavý tyhle ty vedlejší mise a příběhy, proč po nich nejít? Vydělat si pár kreditů, trošku se vylevlit. Je to kilák daleko. Já už půjdu spát, takže dobrou, měj se pěkně, čau. Tohle mi ušetří trošku toho kyslíku, on se mi mezi tím obnovuje, takže celkově asi vydržím sprintovat díl.
Třeba díky této gamesce ještě dostanu znova chuť zkusit Star Citizen. Dobrý den, jdeme si jenom rozumně promluvit. Říkám, že si jdem promluvit. Tady jeden vejplaty. No, to je Sára. Jdeme tomu. Docela dost munice. Jablečný krouhanec. To bylo všechno? Aha, je teprve vstup někam dolů. OK, to může jít do háje. To taky. Tohle má aspoň trochu cenu. Tohle ne. Dejme tomu. Tohle ne.
stairs lead deeper into the mines. I hope we remember the way back to the surface. A proč bychom nenašli? Uklidni se. Moc daleko. Really? Jak zdrhá parchant. Nevím, vezmeme to. Měli tam sýr. Nebudu. Hajzlik jeden. Sakra zákonodárce. Jsme to našli, ten zákonodárce, to bude nějaká zbraň. Typ bych si, že brokovnice. Ano.
A vylez. Tohle kdo? No, to je Sára, dobrý. No, to zahoď. Jo, to nech, proč ne? Furio skalibrovaný uklidnit. OK. Set aside anything useful and just leave the rest. Něco zajímavého, dejte mi nějaký dobrutky. Nějaké kacířské spisy, k čemu mi to bude, sakra. Sakra, něco jsem sebral, nevím co. Některé ty bedny se musí otvírat a pak až zjistíte, co je vevnitř. Aha. Něco zajímavého. Požární alarm. To tak moc zajímavý není. Dortíky. No, zařízení tady je docela dost. Myšleno jako takový ten hardware pro výzkum. Ha? Co ty jsi za parchanta? Ten Equinox má 14 energetického poškození, asi budeme chodit chvíli s ním. Uvidíme co a jak. Well, we clearly can't get through this way. Perhaps we should try making our way down using the caves in the back of the workshop. Jde to vůbec vytěžit? Ne.
Halo, já to chci. To je asi nevytěžitelný, nebo já nevím. To potřeba ani ne půlku tady to. Dobře, kouzlo, chápu. Oh shit. Aha, musím se trefit, ale jinak. Jinak jim to dává dobrý damage. To je dobrý vědět. Sáro, pleteš se mě. Co? Jak jsi tam dostal? Rychlý upraveno, kalibrovaný, OK. Down here. Perhaps it would be worth our time to survey the area for more. No nevím, jestli ta ruda k něčemu je. Musíme ho prásknout. Lukáš hraje Mass Effect Andromedu. Lukáši, jak jsi mohl? Po tom všem, co jsme spolu prožili. Takhle zradit univerzum Mass Effectu. Co? Prásklo Discord? No dobře, takže asi další nevytěžitelný. Prásklo Steam. Hrůza. OK, tak asi nechápu. Furt mi to tu bliká. Jo, Steam je hrozný bonzák. Jdeš? Vrať se a umře jako chlap. Taková provokace, že? Kdyby to pustili jednou, ale už mě to vyjelo asi po 10. Ona si skáče z okna a
zase zpátky, no a ono to vždycky bere jako, že to spouští znova. Aspoň víme, že to na ní takhle práskne. Však já mu to vytmavím. Tady je výtah. 3600 kreditů. Asi nic moc. Tohle jo, to už za něco stojí. O, sejfik. Nebo mu to padá, jedno z toho. Nejde. Hello? Oh, took care of the spacers, huh? Good. Now to finish off the research, you're gonna need to collect a sample of hematite to run through the thresher. Grab a laser cutter and head back to the chamber where you came in. Once you've got a sample, Thresher's the big machine in the next room. Passcode to start it is Ares 2330. Take care of all that, and we'll have Percival's name cleared in no time. Jestli mě tahají za fusekli, tak ti ustřelím palici. Jednoduchý, ne? Co tady máme? Tohle je dobrá pistolka. To je taky dobrá pistolka. Menší přesnost, ale dost dobrý poškození. Okay, that's it. Time to sell some of your junk. No, chtěl bych prodával. Aha, tady. Dobře, a co teď? All set? Good. You can take the elevator in that room back to the surface. No, výborně. There should be a key stashed in the thresher room if the spacers didn't make off with it. I'll be waiting at the circle. Jo, dá si myslet tenhle vejtah. Hádám, snad jo, uvidíme. Úroveň 12. No to co? Pojď.
No, co mám teďka dělat? Jsem asi nemějte do tady tudy. Tak jdem zase dolů. Got any weapons or ammo? Aha, to jsou jiný dveře. Vzpírání, pokračuju, dobře, já bych to měl teda narvat teďka do té lodě, ale... Takže já to celý běžím a ten výtah bez tak bude rychlejší volba, ale jenom mě checkpoint táhnou tady tudy. O co? No jistě, že. Tak, dobře. Tak a teďka ten velký písečný červ se tady vynoří sežerné nás, to by byl nečekaný konec. Může nám to Sára vůbec stačit? Tak už jsme v půlce cesty, nebojte.
Ale už se na mě posvítili. No hele, sbírání jsme dokončili. OK, kudy se leze dovnitř? Asi tudy. Tak, Sára nikde, ztratili jsme ji někde na Marsové pustině. Ne, dobrý, je v pohodě, není nic. Asi ještě musíme za tím týpkem dolů, hádám. Dobří. On nám řekne asi co s tím, aby jsme to mohli střelit. A nebo nám řekne, že nás odrbal. You've got the slate. Let me see. Reduced joint wear? Oh, increased lifting capacity. A dose of this stuff could make O'Biner way more efficient. This formula's gotta be worth at least as much as whatever Percival owes. Okay, so here's what you do. Tell Octai and the Trade Authority you found a business proposal that will make miners more efficient, higher yield, synergy, you know, all that business crap. And that you'll trade it to him for clearing Percival's debt. You good at doing pitches and stuff like that? Ani ne. Ještě před chvílí jsem byl horník. Mohl bych prodávat zmrzlinu. You can try if you feel confident, but I didn't want to push our luck. Besides, if that drug gets big, I think everyone benefits. So, you think you can sell him on it? No, tak to zkusíme a uvidíme. Oh, this is gonna be great. Oh, and here, a copy of the formula for yourself, in case you ever want to try maximizing your own industrial output. Oh, use that if you can. Good luck. A tak to byla docela zajímavá linka. Was there something else? Nazdar. I don't recall the exact figure of it. If you're feeling... Aha. I'm never one to turn away an opportunity. But I'd be curious what you think you've uncovered in the Martian market that others have missed. Proměňte vodní hematit v kredity pomocí mého nového patentovaného jevu. Moc hezký. Aqueous hematite, iron and wastewater. Well, I'm not surprised no one has proposed something like this before. And exactly what does this new drug of yours do? An interesting proposal, if your data pans out. But where's this hematite coming from? The active mines would be too expensive to retool. The deep mines could be an option, but they're full of spacers. Or so I've heard. No a to nemáte prachy, abyste to vyčistili? Really?
Well now, that is intriguing. A completely untapped resource pool, and the sort of utility every mining firm in Sidonia would be clamoring to get their hands on. We could contract out all the actual lab work, bring on one of the hungrier mining concerns for materials, the licensing fees alone. And think what it would do for our image with the general populace. This mine, reopened, thanks to the Martian Trade Authority. Very interesting indeed. And what do you want for the rights to this drug? No to je zajímavé, když my nevíme, kolik činí ten jeho dluh. This is a promising find, certainly. I can see us granting a generous finder's fee in exchange for handing it over. Was that it? Dr. Walker's debt. Consider it cleared. Well, it would seem we have a deal then. Here, your finder's fee. Takže dostanu oboje. We'll just be taking that slate before you have any second thoughts. It was a pleasure doing business with you. Měli bychom dostat oboje, ne? Jak kredity, tak smazání jeho dluhu. Hey, you looking for anything in particular? Já potřebuji prodat shit, co mám u sebe. Yo, hey, what's up? You looking to do... I'm Manaki. Feel free to ask me it. Cool. That's what we do here. No, tak ukaž. To je sviňucha. Kdo je sviňucháč v robote? Tohle se asi nechám, tohle vypadá dost dobře. Co pak je tohle? Kacířské spisy, zajímavé. Si možná ještě necháme, uvidíme. No vlastně, abych se mohl podívat, co má on, jako když už tady jsme. Čím jsem si to vysloužil? Kocourku, seš kretén! Tohle jsou plus minus věci, co jsem já prodal jemu, takže... Ne, nemáte nic lepšího. Tak, dluh splacený. Yeah? Did you now? Fine work. My end of the bargain then, I suppose. He's holed up in the old Red Devil's HQ. Aha, kdo by to byl čekal, co? Tight after the UC shuttered our unit, but we snuck him in the back entrance through the deep mines. Was also going to warn you about spacers down there, but it sounds like you might have already tossed those drakes. Yeah, the passkey. And I'll let him know there's someone he owes one hell of a thank you on their way down. To bys byl hodnej. I'm just gonna wait until that drug's in production. Then I'm telling everyone Percival and I saved Mars. Aby vám to uvěřili, ale... Jo, na mě nezapomeň. Ty zase budu muset běžet ten kilák, jo? Jo.
Jestli je to do těch samých dolů, který už jsem vyčistil. Kroucí písek. No jo, jistě, že. Ach jo. A to byla daň za to, že jsme si to prostě vystříleli a nechtěli jsme za ně platit kredity. Takhle jsme z toho dostali nějaký prachy. Jako bylo by fajn, kdyby mě posílali teďka ty úroky pravidelně, jako provize ze zisku. Že jo, že by to nebylo vůbec špatný. Když tady máte takovou možnost, abyste vlastně ten úkol splnili tak, že z toho budete mít nějaký trvalý pasivní příjem. Tak robot si přišel jenom zanadávat a do chatu nenapíše ani řádku. Tady je extrémní sluneční záření, to jsem jako spálený, mám si dát opalovací krém nebo... Zajímavé. Co my se naběháme? Nebo bylo možné vzít tu loď? A doletět si blíž? Bych byl asi docela za blbce, co? Zás to budu muset celý probíhat. No, ta malá gravitace tady aspoň trochu pomůže. Au. A v malých chodbách ne. Hej. Moment, jo, dobrý. Jsem se chtěl leknout. Tady jsem nebyl předtím až takhle daleko vzadu. Jo, výborně.
Takže on byl celou dobu schovaný tady za těma pirátama, jo. Takže jsem mu vlastně i zachránil kýhák. Protože jak by se odsaď sakra dostal ven? Wow. Aha. Bedna expert, tak schválně. Na vnitřní prostory. Tam jsou jenom 3. Tohle budu potřebovat dovnitř, že jo? Ano. Dovnitř rozhodně potřebuji tenhle, takže to nemůžu vyplácat nikde jinde. Mám nějaký, který je jenom na venkovní kruh? Nemám, co? No, tohle bude teda voříšek. Jako vážně, jo, takovýhle plívy tam najdu. Já se z nich osypu. No, to vypadal trošku líp. Holy shit. OK. To je tajná základna, jo, tohleto. Schovaná takhle hluboko v dolech. Že budou mít za prdelí tu těžařskou společnost. To nevím pak, jestli byl teda dobrý deal jim to prodat. Že s nima budou ve stejném komplexu. Tady medituješ nebo co? Jo, no, ne, no. Adrian sent you. Did she look okay? No snad jo. Záleží na tom nechat se zmrzačit horymorfem, vyváznout z toho, tomu říkáš dělat dobře, OK. Sounds like Adrian. Watch that woman lose a digit trying to get a better tissue sample. What? You can reattach a finger, Percy? So what exactly did she have you bring me?
said that, huh? If she made you come all the way for this. Let's get inside. I need to see these cells. Jako celý jako buňky, že potřebuje vidět. Doufám, že to nebudu muset teďka všechno běžet, že mi dá nějaký výtah na povrch nebo tak něco. Gonna ask you to not touch anything. Got some projects in the works down here. Nechci kredity, projekty mě nezajímají. Oh, and Lou mentioned how you took care of the dead. Can't say I'm thrilled the Trade Authority got their mitts on the research, but I guess that's the price you pay not to live in a cave the rest of your days. Budete z toho mít úroky, doufám. All queued up. Let's gaze into this abyss, shall we? All right. Markers tag. Wait. Where are the markers? This can't be right. This sample, it's Londinian. I'll need to get this all in the slate. Takže co jsme zjistili? You're not lying to me? Because if you told me this was a hoax, and it'd be the best damn fake I've ever seen, I'd be mad and very, very relieved. Ne. Can't just humor an old man, huh? This sample, it's got all the indicators of the worst terramorph attack in human history. I presume you've heard of Londinian. Jo. It was. An entire city wiped off the map. The swarms are so bad, they had to blow the spaceport and seal the place off from the galaxy at large. Not a lot of samples made it off the world from the time of the attack, but the ones that did, well, they look just like this one. I didn't detect any of the telltale signatures this specimen ever sat on a ship while it was alive either. Jak to? I don't think it was transported to Talseti. This specimen, it grew there, faster than any terramorph should. Which means, if we're about to start a new era in human-terramorph relations, where big, sudden Londinian-style attacks can happen outside Londinian, that's not gonna end well for humanity. It would be the end of us as a species. So, you lugged this bad omen all the way here. You want to tell me what your plans are for it now? No to já vůbec netuším. The circle, huh? Could use a drink about it. Přesně, kdo by si nedal něco k pití v takové situaci. Not supposed to use it, but given the circumstances, I'm inclined to just ask forgiveness. Let's get going. Znamená to, že jsem teď jako jeden z vás, nebo? Vy schováváte kredity. Sáro, dělej, jde se rabovat. Teda, tady mají docela bordel. Entertaining the notion of xeno-warfare angers me to the core. No dobře, tak pojedeme výtahem, no. Kde to sakra jsme? Sem se dalo přiletět. Děláte si prdel. A teď jako musím 1,5 kilometru jít pěšky. No to je skvělý.
Můžu brečet. Jsou za mnou, jo, běžej. Už běžej. No, tak si trošku protáhneme nohy, to je potřeba. Kdybychom se mohli vrátit do simulátoru, sestřelit si pár lodí. A ahoj Burdisi, čau čau. A díky tomu jednomu bodíku, co máme, bychom si konečně mohli odemknout lepší třídu lodí. Mohli bychom si odemknout Bčko. Což by nám mohlo helpnout. Když máme konečně splacený ten barák, tak bychom teoreticky si mohli koupit, anebo třeba i nějak jinak přijde k nějaký lepší lodičce, kdo ví. Tady by se snad ty lidi měli dát i šlohnout. Neštve vás to náhodou, jak tady skáču s tím jetpackem? Mně to opravdu přijde jako nejrychlejší forma cestování, střídat jetpack v nízké gravitaci a skákání a sprint. Protože mezi tím jetpackem se pohybuju se docela rychle a přitom se mi ten sprint dobíjí, že jo. Ty dva už jsem dávno někde ztratil. Ztracený v pustinách Marsu. Už je nikdy nikdo nenajde. Tohle bych asi mohl lohnout, ale nemyslím si, že bych si nějak polepšil oproti tomu Mantisu. No, jak nám to krásně dalo. To jsem teda zvědavý. Teď se nám určitě rozvinula úplně nová nějaká linka. Sára. Jo, i doktor, dobrý. Nestratili se, není jim nic. Hele, už 115 hodin bez nehody. O cože budeme my ten, kdo to vynuluje? Vůbec bych se nedivil. Nazdar. Percival. My God, look at you. You're an old man now. You're no hassling yourself anymore, Major. Our friend here showed me your sample. Suffice it to say. Já ti dám soudruha. Not here. Let's talk somewhere. Fuj, to jsem salek. Lou said we could use the back. Burdisi, díky za 20 bitíků. Takový neznámý zvuk. Jsem myslel, že mi tady něco cvaklo ve hře.
Zadní místnost, to nevypadá moc jako konferenční sál. No to ani trochu teda. Lou gave me the abridged version of what went down. I can't thank you enough for taking care of all that. Makes two of us. I hope it ultimately didn't end up being too much A trouble. hlavně to vyřešte. Vypadá to jako velký průser, proto jsem taky pomohl. Trochu víc hádanek, než jsem čekala u porodu, ale nic nepřekonatelného. V překladu to mělo být, asi bylo to trochu víc zamotanější, nebo bylo to trochu víc zamotaný než obyčejná dodávka, ale nic, co bych nezvládl, jo. To měl být asi tak jako odpovídající překlad, řekl bych. And I'm sorry about that. I'm just glad you both came through it intact. Pobaví. So, were you two able to get that work up together? Got it right here. That sample? It's an exact match for the ones from Londinian. Londinian. That's exactly what I was afraid of. Not thrilled to be the bearer of that kind of news. That's for damn sure. So tell me you've got some kind of plan for that workup. Well, right now, we've got more questions than answers. So I've been trying to figure out what it's gonna take to access our old Terramorph data. Good place to start. What'd you find? It's in the archives. The Armistice Archives? Doesn't that mean we'd be dealing with the Cabinet? And the Freestar Collective? And House Varun somehow? Guess we can kiss that approach goodbye. I didn't think the Cabinet would be willing to hear us out either. But I called in some favors. They've agreed to hear us out on two conditions. One, they want to see this analysis you two have procured. No to máte, no. And two, they want to discuss what happened on Tau Ceti. With both of us. Ale ne. Of course. You deserve the full No, story. to bych ti teda radil. Percival Abys and mi I, řekla všechno. we're not just researchers. No tak to mi jaksi dávno We došlo. were military scientists. To víme. Ran a division of the UC together that To deployed taky víme. aliens on the battlefield as weapons. Place I was hiding out. That was our unit's home base. To taky víme. After some early fits and starts at other facilities, the place eventually became the heart of UC Xeno No tak to jsme warfare. nevěděli, dobře. A practice that's been banned ever since the armistice went into effect almost 20 years ago. And the UC military cut us Jako loose. mně přijde, že dělali, co jim velitelství nařídilo a potom, když se zjistilo, že jsou v hajzlu, tak to schodili na ně. Že za to trestali. To jsou teda pěkný sviňuchy. No. We were both dismissed after the war for what we did. These days, we're just concerned citizens. Aha, with dobře. a very particular area of expertise. Our damage has been done for a long time. Oh. Well, that means a lot. It's not something I'm exactly proud of. But it was during that assignment that the UC asked us to explore deploying terramorphs on the battlefield. The project never got off the ground, but the data our team gathered is now sitting in the archives, along with all the other information banned after the Colony War. Under the watchful eye of monitors from all the galactic factions still participating in regular politics. But if we can convince the Cabinet to help us access that data, it'll give us the tools we need to decipher what exactly this sample might mean. And hopefully, how to prevent more attacks like the one that spawned it. I mean, I hope they will. But accessing the archives, it's not 100% up to them. They'll also need the consent of the other signatories of the Colony War Armistice, the Freestar Collective and House Varun, in order to unlock it. Since neither group is exactly on great terms with the UC at the moment, for various reasons. Exactly. It's going to mean negotiations To je docela rozvleklý úkol na to, že vlastně nebyl vůbec součástí hlavní linky. But I don't see a better option to solving what's going on here.
So it's gonna be up to us to get them on board. All right. I'm gonna go get this work up into the cabinet's hands. I'll meet you out front of Mast in New Atlantis. Good luck. You two are gonna need it. Počkej, ty jako nejdeš, nebo co? Asi ne. Tak letíme zpátky na Novou Atlantidu, stejně jsme tam chtěli zamířit. Doufám, že mi taky něco zaplatí chuligání. Takových problémů, co jsem s tím měl. Zatím jsem z toho vytřískal 1300 kreditů. Musím přece chránit svou pověst krvelačného, nemilosrdného kreditu žádoucího pašeráka, nebo žádostivýho. Jaký je správný slovo? Prostě, že mám rád prachy, no. Sice jsem ještě nikde nic nepašoval, ale zatím k tomu nebyla příležitost. To by měli zadarmo ani kuře nehrabe, přesně, na to zachraňování vesmíru. To by měli sakra něco vysolit. Že si nerozedře tu kožinku, jak mu tam koukají z toho ty, no ne čipy, ty výstupy, že na ten jetpack. Elon Musk ti pošle nějaký kapříky, ten už je dávno podrnen, prosím tě, jestli ze sebe neudělal kyborga. Nebo se nenechal zmrazit. Tohle je 300 let později. Ale možná nějaký jeho potomek, kdo ví. Zatím jsme ale nenarazili na nějaký korporát, který by měl jméno složený jen ze samých Xek, takže tady asi nefiguruje. Ale třeba budeme překvapení. Cože? A kde jsem vzal kontraband? Our scan detected contraband on board. Halt and prepare to be boarded. All illegal and stolen goods will be confiscated. A co berou? You're on the wanted list. Halt and prepare to be boarded or we will be forced to open fire. Jak to, že jsem na seznamu hledaných osob? Copy that. Stay on course while we escort you in. A za co jsem hledaný, krucipísek? Moment. To mi sebrali ty knížky, jo? Si děláte prdel. Hovada. Tady se člověk ani vzdělávat nemůže, jsem to měl střelit, já jsem doufal, že to třeba bude mít nějaký lepší využití. Tak doufám, že už to je jako závěrečná fáze úkolu a něco mi říká, že se to asi bude větvit. Že nás ještě budou potřebovat, aby jsme téhle hrozbě zabránili. Nebo že budeme muset oblítávat kdesi cosi, aby jsme získali povolení těch dalších frakcí.
Nazdar. The workup's in the cabinet's hands. They said they'll call for us once they've gotten to properly review it. But listen, I know I should have been more forthcoming. No, jako bylo by to fajn, ale na druhou stranu to chápu, takže i v tom asi nebudeme moc máchat. Jo, to je můj vedoucí, náčelník, kapitán, nebo co on to je. It's more complicated than it might seem at first glance. The UC's actually the only reason I'm here in the first place. I am a clone of a man named Francois Sanon, one-time fleet admiral of the UC during the Colony War, former head of the UC Navy. They called him Ve Victus, woe to the defeated, in Old Earth Latin, a title he earned. Nevím úplně, jak v té hře funguje klonování, takže asi nebudeme řešit, že to není klon 1:1. Je to třeba nějaká inspirace DNA. Protože teoreticky, když naklonujete jedince 1:1, tak by mělo být zachovaný i pohlaví, což tady zevně nebylo, ale třeba tady klony fungují jiným způsobem. He would have happily told you he was one of the greats. Ultimately, though, it didn't matter. The man I was cloned from, my father, was executed for acts he committed during the war. The man caused a lot of death on both sides. Freestar Collective and UC. Military and civilians. And the things he did, well, they're a part of the reason the UC and Freestar Collective aren't really on great terms. No, tak to je zajímavé, že zrovna ty jsi tady v centru toho všeho. So my involvement, it could be another obstacle they throw at us up there. I just wanted you to be forewarned. I really appreciate jako přesně není svůj otec, jako kdo z nás může za hříchy svých otců. Considering how much you've done already. You know, while we've got a second, was there anything else we needed to discuss? I know you got dropped into the middle of this pretty fast. Or if you've got any last-minute business to attend to, now might be a good time. No telling how long the cabinet's gonna keep us waiting out here. Asi v pohodě. It's hard to know exactly what might sway them. I'd just be honest about what you saw. A colony wiped out, and a lot of lives lost. To dává smysl. Something we don't want anyone else to have to experience. That's actually a souvenir from my time on Mars. The Red Devils unit I was a part of, they were founded by recruits who'd worked some of Mars' deepest mines. Folks used to adversity. The dust at those depths, it seeps into everything. The human eye included. Where the name Red Devils came from in the first place. It became an unwritten rite of passage that anyone wanting to enlist with the Devils had to do a stint in the mines before they could join up. The Devils were always talked about in such revered tones during my training, so as soon as I was old enough, I signed up. And the eyes were my parting gift. Nechala na památku, no tak těžko by si asi viděl ubla, že jo? Then I guess it's just a matter of... Tak jdeme na to. Dobrý den. Půjdu, měj se dobrou, čau čau. Díky, že se stavil. Tak, co pak se tu dozvíme? Ježíš, to mi taky připomíná zasedání před radou v Mass Effectu. Ah, welcome. You must be the captain Hadrian mentioned in her report. You have our thanks for the risks you faced in securing this information. Oh, I'm sure she did.
Yes, well, precisely how urgent is what I hope we'll determine here today. So now, we have 2 petitioners here making a surprising request. Access to the UC Xeno Warfare Team's Terramorph data, currently housed in the Armistice archives. A request which will require not just this body's agreement, but that of all 3 Armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Va'ruun. Now, Captain, we've all read Hadrian's report on the subject, but we have yet to hear from you. Okay. Perhaps you could summarize for the cabinet what it is you see as the Tady goal doufám, že nás nezradí právě ten překlad, který je fakt místy dost divný. That's quite the leap, Captain. Madam President, I object to the very premise of this meeting. While no one would argue that what happened on Tau Ceti was anything less than a tragedy, Terramorph attacks are not some sudden new threat on the horizon. They've been happening for generations. To demand we hand over banned archival knowledge and possibly upset the balance of galactic diplomacy because of a single attack seems at best panic. And at worst, a power grab by the daughter of a bloodthirsty warmonger and her associates. Může střelit mezi očička. I would remind the chief diplomat who he's speaking to. If it's my father you're looking to address, you're welcome to consult a medium. I would also ask how many deaths the cabinet requires to act. 50? 50,000? Because if tragedies like Tau Ceti are just prelude to more attacks, I have no doubt you'll get the body count you require. To bylo dobře řečený. Let's keep this civil, shall we? And while there should be no doubt the preservation of life stands paramount among this body's duties, Chief Yassine has a point. Will a single attack, however troubling, be sufficient to convince the other factions to grant us access to what they no doubt consider weapon data? I don't think it's enough. Perhaps you can help, Captain. As the one who actually collected the sample in question, did this Terramorph seem at all alarming to you? Tak, co z toho? That is worth considering. This attack took place on an almost completely uninhabited world. The casualties were minimal as a result. No, protože tam víc lidí nebylo. Will we be so lucky? Yes, a fine point, Admiral. So then, Captain, given the discussion now and the information you've been privy to thus far, if you were in our position, would you grant the request made to open the archives? I'm uncomfortable opening the archives without gathering more information. However, if that's the path forward you prefer, then so be it. I'm inclined to agree. To jste mě měli říct ale dřív. I suppose that does get to the heart of the point, doesn't it? Very well. I consent. The galaxy was lucky you were here today, Captain. You and I are in agreement, Chief Diplomat. So, if there are no other objections, I believe we can agree to give our full backing to make the request to... What was that? Co to takhle bylo? Co se sakra děje? Incident. Chief Sarkin, what's happening? There's been an attack at the spaceport. Terramorphs. Terramorphs? More attacks. Skvělý. Just as predicted. Good God. Damn it. They're here. Now. There must be another explanation. The creatures evaded our scanner somehow. Doufám, že jsme nepřinesli my. There will be plenty of time for conjecture later. To bychom tím pádem totiž roznesli i na Mars. Evacuation of the spaceport and have your men contain the things, but do it discreetly. The last thing we need is a citywide panic. Yes, ma'am. Puste mě ven. Admiral Logan, Puste mě the na ně. local barracks can provide support. I'll make the order myself. Nearest anti-Xeno squad, though, is off-world.
Puste mě na ně. Well then, we'll have to make do with the tools we've got. You two, we can't risk those things getting out of the spaceport. I want you both on the next train there. We'll let them know you're coming and that you've dealt with these things before. Now go show them how it's done. We're on it, ma'am. Captain, To je right skvělý. behind. Let's get down there. Předtím jsme potřebovali... No ne, tak čím? Kudy? Kde, kdy, jak, proč? Nazdar. Předtím jsme potřebovali obranu hromady věží na to, aby jsme zabili jednoho a teď jich tam proniklo víc a máme ho sestřelit jen tak z prdele. Co se děje? Počkej, co se tady kurva děje? Co se tady sakra děje? Co to kurva je? Co mám dělat? Jsem rád, že mi to ta hra vždycky tak strašně jako vysvětlí. Neutralizujte je. Jako... Pohodě. Thank you for what you did. We didn't want to hurt them. The way those people were acting. I've seen this before. Co sakra v Horrymorphu s ním můžou udělat? I don't know. Jako mají sobě vajíčka, nebo? We tried to restrain them, get them on the train to get them out of harm's way, but some of the other officers down there, we couldn't restrain them fast enough. They just started firing on us. People we knew. They went berserk. Pheromonic projection. Dobře. Some terramorphs, they can induce this fog. It affects everyone differently, but some people just lose control. Turn against everyone around them, even if they to je don't dobrý want to. vědět, takže může nějak ovládat feromonama strachu. O důvod víc, proč se jim říká horrymorfové. Nebo terrymorfové. Jako ferrymorfové, já nevím, jak to je. Asi jako terry, jako terrified je v angličtině. Let's do it. That's unlocked. Please, do what you can to help them. No, jsem rád, že tady máme vycvičenou profesionální armádu do prdele, když to pak musí zachraňovat nějaký neznámý kapitán a jeho posádka, to je vidět, jak je tenhle svět v bezpečí. Říkám, zajímavý, přitom tohle ani jako není hlavní linka.
Dobrý, jste v pohodě. Ty to tady vedeš? No, to jsem strašně rád, že šéf ochranky odmítá, aby jeho muži podstoupili nebezpečí při ochraně civilu. To ti strašně moc děkuju. You two have any experience with terramorphs before? Only the brief they just gave on the way here, but we know how to handle pressure. Surviving a full-on mental assault isn't the same as keeping your cool in a firefight. Might make you more liability than asset. We're not UC security. You don't need to worry about us. Okay. We're not afraid, but we'll stay here and hold the line if that's what you want. You're the experts. Dobře, radši tady zůstaňte a držte lineu. Nepouštějte k ostatním, kdyby něco proklouzlo okolo. Tak, snad se s tím zvládne vypořádat sami. Je možný, že jsme je sem opravdu dovlekli my. Okay. No, jsem v pohodě. Tak. No, drž hubu a střílej. Aspoň tankuju. Bordel. Doufám, že ta loď moje vlastně byla v pořádku, ta nebyla mezi těma zničenýma, to bych byl na prdlej. Ještě tam schovaný ty parchanté. To by tě mělo trošku připíst, hajzlíku. Děkuju, děkuju. Thank God. If these things reached the populated areas of the city, we would have had an absolute massacre on our hands. Kde jste? A vůbec kdo udělal tu díru do těch vrat? Guess they weren't kidding about you two. Universe put the right people in the right place. Certainly doesn't feel like it. I don't want to think what would have happened if you two hadn't been here. Tak doufám, že byste to ustříleli taky, ne? Captain, we should report back to the president. Let her know the terramorphs have been dealt with. A doufám, že byli všichni. Kdo sakra udělal tu díru do těch vrat? To mi ještě nikdo nevysvětlil. Musím namrknout na tu uniformu, co jsem sebral, protože určitě bude těžká, tak jestli stojí za to. No. Jo, aha, to byla jenom... Není špatná, nosit bych ji asi stejně nemohl, takže... Safety precautions remain in place. Please leave for the
Ani nás to nepustí do jiný čtvrti, musíme jenom tam, kam nás vede ten úkol. Doufám, že teďka budu potřebovat obrovské množství kreditů, abych se z té planety nějakým způsobem dostal, když jsem všechno zaplatil za ten barák. Protože to by bylo přesně to moje štěstíčko. No to by mě taky zajímalo. Captain? Nazdar. Hadrian, it would appear that the cabinet owes you our thanks for what you did for the city today. As well as an apology. Your concerns about the Terramorphs, well, consider them validated. No, sláva. Thank you, ma'am. Vždyť si vezmu v úvěrech nemovitostech a luxusním zboží, prosím. I only wish we could have acted sooner. Now, today's events have only clarified our path forward in the eyes of the cabinet. You will have our full support in collecting the Terramorph data from the archives, as well as a subsequent investigation into the nature of these attacks. But to accomplish those goals, we're going to need the right people in the right places. As such, the cabinet has authorized me to reinstate you, Hadrian, effective immediately, to your former rank of Major. As soon as we've got the data in hand, we want you investigating these attacks and how to stop them. Will you do this? No, budeš mít zdroje a pravomoce. Yes. Yes, ma'am. I'd be honored. Excellent. But as you've both made clear, for such an investigation to succeed first, we're going to need someone to convince the Freestar Collective and House Varun to play ball. Someone who knows precisely the sorts of dangers the colonies and all the galaxy are facing right now. The cabinet wants you, Captain, to be that representative. Někdo lepší by nebyl po ruce. We see your atypical background as a strength. No, to asi jo, no, že nejsme plnohodnotným členem té kolonie. Tak to je asi výhoda, no. We're willing to fast track your citizenship upon collection of the data. So, will you help us? Co jim přinese občanství, to mě zajímalo. Only citizens can purchase property in the city. We also pay reduced prices on most goods and services across the UC. There's also a credit disbursement when you first join. Help get you on your feet. But above all, you'd become a dedicated part of the greatest faction in the galaxy. Jako jo, asi bychom jim helpnout měli, no. We can open that door. I'm glad to hear it. Now, we, of course, won't be sending you in without the proper support. Hlavně mi nedávejte toho ukřičenýho diplomata. Affairs will be your guide on gaining access to the archives. You should be able to find her in her office across the hall. And on behalf of the whole of the United Colonies, you have our thanks. You're dismissed. 7800 kreditů, dobře. Check in with Chief Engineer Kulkarni. Start getting a plan together for that data. Dobře. Zástupce McIntyre, George McIntyre. These orders, a Vanguard captain. You... Yes, sir. I'll make sure they get what they require. That must make you my Vanguard captain. Welcome to Interstellar Affairs. I'm Deputy Chief Diplomat McIntyre, Chief Yassine's second in command. Jo, takže to je jeho zástupce, no, nepojede se mnou on, ale jeho zástupce, okay. You have my gratitude. I was also informed that you gave quite the presentation to the cabinet. Chief Yassine wants you to know the Interstellar Affairs Office is fully committed to this endeavor, accessing the Terramorph data and beyond. We're going to do everything in our power to make sure you have the tools you need. And that means first getting you into the archives. You do know what the archives are, correct? Jasně. Someone paid attention in current events. So,
Then you also know that it was originally managed by the 3 major galactic players. Jasně. Access to the archives is only granted in cases of dire emergency and requires a one-time use code from each of the 3 Armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Va'ruun. Now, the UC is already on board, so that means we'll need to convince Procesor už máme na the své straně. ambassadors of Ježíšmarja, to je zase Freestar Collective and překlad. House Va'ruun to hand over their codes. Get them both and you'll have your data. But that's a lot easier said than done. No, jenže to byl útok na náš kosmodrom, ne jejich. Potřebuji elektrody, extraktor na zuby. OK. I couldn't agree more. However, Dokud nebudou v ohrožení oni, bude jim to víceméně jedno. or can't work with us. Now, I'll provide guidance on how we believe you can acquire each code, but ultimately, it'll be up to you to get them both to cooperate. And I do mean cooperate. Threats and violence are off the table here. Oh. Though that doesn't mean we can't get creative. But it does mean we need to get you up to speed on who you're dealing with. Who do you want to start with? Ambassador Radcliffe of Freestar, or Ambassador Balmore of House Va'ruun? Ah, the good Ambassador Radcliffe. She's a veteran of the Colony War, and her only goal in life is to make ours miserable. Now, officially, our office is suggesting you try and negotiate with her. Use your experiences as a member of the military and with the threat we're facing to convince her to lend her support. And who knows? Maybe that'll work. Okay. Stranger things have happened. But my suspicion is we're going to have to rely on other tools to get her code. Jak jako? Certainly. See, good diplomacy is all about the careful application of pressure. We just need to find the squeeze. UC Intelligence has a recording device planted in the Oh. ambassador's living quarters, A sakra. which we suspect you can use to your advantage. But getting caught trespassing is a quick way to land yourself in an embassy holding cell. So, if you are going to try and access the device, you're going to need to find a way in there without being seen. Aha, skvělý. Now, we recovered some intel we believe should be able to help with that. But there's also a disgruntled staff member you might be able to pump for information. Maybe even convince to work with you. Yes, many. Don't steal anything. Don't get caught anywhere you're not supposed to. Absolutely do not harm anyone. If something goes wrong, we'll do our best to smooth things over. But I can't make any promises. No, tak to si to předtím rozhodně uložíme. Name's Cameron Long. He's younger than Radcliffe, bears less of a grudge towards the UC. He works closely with the ambassador, making him a promising source for information on the ins and outs of embassy life, and someone who very likely hates her guts. All right. Here, your diplomatic diplomatický ID. průkaz, aha. I'll give them a heads up you're on your way. Not likely to let you through the door otherwise. And take these. Chief Yassine wanted you to have some options on how to proceed in there. OK, další kredity. Ambassador Balmore's a challenge. When the rest of House Va'ruun retreated into seclusion shortly after the signing of the armistice, Balmore stayed here. He's since lent his support to a small number of archival requests, so there's real hope he might again. Though claiming to know how a member of House Va'ruun thinks is a quick way to earn yourself a psych eval. OK. Well, these days, they're primarily considered a security threat. House Va'ruun Zealots, a fundamentalist outshoot of the group that stayed behind when the rest retreated into seclusion, want nothing more than to send everyone not dedicated to their cause to the Great Serpent in the Sky. But that hasn't always been the case. After they ended the Serpent's Crusade about 70 years back, House Va'ruun did take a real run at trying to normalize relations with the rest of the galaxy. It's why they have an embassy here in the first place.
why they were included in the armistice negotiations. But then, without warning, they left, leaving behind, to our knowledge, just the ambassador and his duty under the armistice. Okay. It does, but there's a concern. We're not 100% sure Balmor is actually still alive. His public appearances were always rare. No si děláte prdel. It's been several years now since he last poked his head out. Okay. Scans of the facility show life signs, but not the kind we were expecting. Your task is to find him and kindly but firmly remind him of his duties under the armistice. The Varun delegation brought more than a few of their native flora with them when they set up in the embassy. It seems those plants have been allowed to flourish, making it hard for us to verify what's flora and what's ambassador. Prý nemůžou rozpoznat ambasadora od kytek. The embassy is still legally House Varun's sovereign territory, so we're not technically permitted inside. We've snuck in the occasional spy, of course, but the ambassador has proven more evasive than you'd expect for a man of his age. But we're quite sure he hasn't left the city. The man stands out. Okay. Then you search the embassy for his biometric key, collect your code piece, and we'll go about notifying his next of kin, if we can ever find them. But let's hope it doesn't come to that. I have no doubt. Now, the embassy front door isn't an option, but our spies have stated there's a side entrance that should allow you access. Here, this device should get you all the way down to the embassy interior. Once you're inside, though, finding the ambassador is going to be up to you. And fair warning, we received a report that alarms might have been tripped inside the embassy during the attacks. Watch out for automated security in there. Now, if you have additional questions or require clearance for a new approach we haven't already discussed, don't hesitate to ask. I'd suggest you start with Ambassador Radcliffe. Approach her while the attack is still fresh in her and her staff's mind. No, takže oni by měli být teda oba situovaní tady na té planetě. Dobře. To by nám mohlo pomoct. Mohli by být trošku vyděšený. Co? Už po mě furt někdo něco chce. Že jsem jim pomohl, neznamená, že jim musím pomáhat přece pořád. Dobře, radši si to uložíme. Protože nevíme, co nás tady bude čekat. No tak pojď, tak si promluvíme hned. Thanks for taking time to chat. I really need a friendly ear right about now. I received a message from Constellation and it's given me a lot to think about. Not at all. It's just a list of requests, but when you read between the lines, it's obvious my absence is causing issues. Something like that. It's difficult to explain. Before I joined Constellation, I served for 8 years as the head of the Navigator Corps, until the UC decided to axe the department. Pokud ho škrty v rozpočtu, jsme si všichni rovní. It was a branch of the United Colonies Navy, a small fleet of ships outfitted for galactic exploration. Basically,
a military version of Constellation. Yeah, sure. Some more than others. Jo, někteří jsme si rovnější, to The je top ono. brass demanded press-worthy discoveries to justify the spending, and money was tight after the war. Shutdown was inevitable. At the end of the day, I was in charge, so the blame obviously fell on my shoulders. Oh, like hell I can't. You once told me that you favored the journey over the destination. So I'm hoping you'll understand what I'm trying to say. To víš, že jo. I failed because I was more concerned about exploring the stars than pushing a pencil. If I had fought harder, I'm convinced our division may have had a chance to prove its value. Okay. That's just it, though. They left me to my own devices, and yet I somehow screwed everything up. No, damn it. For once, Sakra. I'm going to say what's on my mind instead of pretending that everything's okay. Call it whatever you want. My drive, my initiative, my optimism. It's been my greatest strength and my worst nightmare. It elevates me to these positions of authority, but all I want to do is explore, not Už jak já ti rozumím, tak o čem se tady hádáme? Yes, exactly. If it's obvious to you, imagine how obvious it is to someone like Barrett or Mateo. Oh, they must be itching to replace me by now. God damn it. Oh my god. I'm so sorry. Jo, přesně, když na mě ošklivá, křičíš na mě, budu brečet. You have to understand. Once Aja retired, I lost the only person that gave a damn. Tak schválně si to zase nasere, jo? Look, it's clear that you have feelings for me. It's just... I've never had time for this sort of thing in my life. Aspoň není nasraná. It's not you, it's me. I'm just not ready to get that close. I can't. Minule ho odpálkovala o dost dřív, nebo spíš o dost ráznic. Asi se to dá s těma společníkama prokecat. Předpokládám, že čím více máte u sebe, tak tím více odemykají tyhle ty dialogy a tím pádem se s nima můžete někam dopracovat, možná i k nějaký romanci. I'm going to be upfront with you. I'm not happy visiting anything related to the Freestar Collective, but you lead and I'll follow. All that Dobrý security den. and they still can't protect their own spaceport. The UC never fails to disappoint. I just wish I hadn't received the news from an SSNN broadcast. We have a strategic advantage to maintain, Mr. Long. Of course, ma'am. I'll make sure it doesn't happen again. Sorry. That woman is an absolute... Oh, sorry. No, to je v pohodě, všechno mi to řekni. You're the Vanguard captain, right? You know, I was about to board the Nat to the spaceport when the alarm triggered. Sounds like I got real lucky. Jo, And ne like každý I've měl got takovou you to thank kliku. for things not being a lot uglier. Well, then you have my earnest thanks. But look, they said you were coming here on official business. The ambassador likes to handle all that personally, even if she does have trained diplomats here to help her. Ale And možná I bys don't mohl want to get pomoct shipped back to něčím QSA, méně oficiálním. So you should probably go speak to her. You want to work with me? Why don't we talk somewhere a bit more private? To by šlo. Naschle. Uvidíme, co z něj dostaneme. Třeba to bude něco, čím bychom ji mohli trošku přitlačit ke zdi.
Tam někdo chrápe. So you want me to work with you? But why now? Why me? No, I think that's a pretty safe assumption. And no other city should have to go through what happened here. So then, what would you need from me? The code machine. Only the ambassador's cleared for in there. Sorry. Okay, first you need her bio key, and that thing doesn't leave her side. Better chance of splitting the atom with a spoon than me getting that from her. Her quarters. Well, that's doable. And you and the UC will be providing me with what for my services? Oh, all right. Uvidíme, jestli to budeme potřebovat. Třeba tam bude víceúrovňová možnost, to znamená, že třeba se nám podaří ukecat nejdřív jí. To tady uložím na tomhle místě. A teprve, kdyby to nešlo, tak bychom to zkusili přes něj. Ano. You're the one McIntyre called about. The eyewitness. She said you were at the spaceport. Jo, no. You have my thanks for what you did down there, truly. Saved many lives. Now, she also mentioned that, and maybe it was just a bad connection, that now the UC wants Terramorph data from the Armistice archives. Some of the most highly guarded information in the galaxy. In order to protect us all. I can only presume you're here to tell me I misheard her and that they didn't send you, local hero, to futilely beg on their behalf. Tell me I've got that nepochybně diplomatická škola. Prosím, buďme hodní. I was afraid of that. Let me be frank, Captain. The answer is no. That information is there because it is dangerous. I will not be the one responsible for its release. Now, why don't you quit wasting my time and yours and go? You're really gonna push this? Přesvědčování, dobře. All right, I will give you one chance, one to convince me. Sakra, ještě, že to máme uložený. I'm listening. Oh shit. Oh, I understand precisely what's at stake here. To nemáme šanci dát. To bychom museli mít přesvědčování fakt hodně vysoko. Responsible governance will not be rushed. Preventing more deaths is precisely what I'm trying to do by keeping the archives sealed. Captain, I'm sorry, but my answer is not changing. The UC is just going to have to find another way. Now, I presume you can see yourself out. Přemýšlím, jak moc velký dopad bude mít, když to pojedeme tím způsobem jako neúplně čestným, protože se na to určitě dřív nebo později přijde a bude to průser. But I need to know what I'm getting in return. Oh, wait. I thought you were looking to hire me. I'm not taking a bribe. That much, huh? Okay, yeah. Okay, so there's a utility corridor that leads to the ambassador's quarters, which you can access through the main conference room. Here, the key. Whatever you do, don't let the guards see you entering or exiting the utility section, or you're gonna be in serious hot water. Jasně. I'll keep an ear out for more instructions from the UC. No, to jsem teda zvědav.
Dobrý den. Okay. Agent detected. Patching in playback. Son of a bitch! Cameron! Are you alright, Ambassador? It seems the Council of Governors has rejected my appeal to join. Again. Which means you and I are stuck in this colonial rat cage until we die. But I think we might need to. We should expedite the process. What are you getting at, ma'am? I mean, my requests keep being rejected because they don't want to add a C, right? But what if? What if Chce někoho zabít. it's what it used to be? It's not like anyone would miss him. Eva, I think it's time to get some sleep. Just think about it. Maybe we can reach out to some experts at that sort of thing, huh? Good night, Eva. Okay. Je tady něco zajímavého někde, já jako vím, že tady nemám krást, ale... Nevypadá to, že by tady bylo cokoliv, co by mělo smysl. To je teda hodně blbě zabezpečený. Jen co je pravda. Dobře to je. Ano. No, však už tam mířím. Tak. Pro jistotu ještě jednou. Did I not make myself abundantly clear, Captain? You're not getting access to the archives. Stejně jako vy nebudete mít přístup do té rady, aha. No, Captain, I'm not, and I'll tell you why. What you experienced down there at the spaceport, I've lived that once before already. Fought tooth and nail as aliens rampaged in the streets of my home and others all throughout the collective. But my aliens were placed there by UC heads. Jo, to chápu. So I'm not interested in anyone getting power like that ever again. The UC most of all. You have my... You're leaving the embassy now! Co je? Good. And you can bet the UC is gonna hear about this. Co se stalo? Can we refrain from ending up spending our evenings in jail? Co se stalo? To jsem nepochopil. Jsem nic neudělal. Nikdo mě neviděl. Nebo to bylo tím, že jsem ji nasral? Did I not make myself abundantly clear, Captain? You're not getting access to the archives. Excuse me? I have no idea what you're talking about. Jasně, že ne. No. If the council found out, I'd lose my position. I'd be exiled. No, já vím, no. Look, I believe we may have gotten off on the wrong foot. The issue at hand is one of
trust, no? No, já si myslím. So Určitě to perhaps nějak if I can porovnáme. trust you to keep this little secret between us, then maybe we can find a way to trust the UC with access to the archives. No, to by bylo víc než milé. Good, good. I appreciate you working with me. Just like I'm sure our great powers will. In fact, I think there's an opportunity here. Keep both our factions happy and ensure an air of legitimacy to the whole proceeding. I can only let you get the information on the Terramorphs. Anything else and people will get suspicious. And all research will need to be monitored. Freestar scientific observers making sure everything's being used for the right To zní fér. But those two items should be enough to allay any suspicions. Good, good. Okay, let's go get you your access. Tak a teď mě bude chtít odprásknout, ne? Schovaný v koši na prádlo. Tam bude chtít schovat mou mrtvolu. They tell me it should only take a moment. And there. Here you go. I hope that'll be enough to maintain your discretion. Určitě. You're going to be discreet with that information, I hope. Ano, pochopitelně, mně šlo opravdu jenom o správnou věc. Jak si to řešíte vy mezi sebou, to už je potom váš problém. Takže to bychom měli jeden kód. Ani to nebylo tak moc zlý. Byla celkem rozumná holčina. Tak teď uvidíme ten, co se vydává za kytky, co s ním bude za pořízení. Stalo mě to 8000 kreditů, ale na tyhle účely jsme 7-8 dostali, takže nás to stalo 200. To je, myslím si, přijatelný. Aquilus has seen so... Uložíme pro jistotu ještě tady. To jsem zvědavý, co... Oh shit. Tady to nevypadá dobře. Ani trochu. Haló? This isn't what I expected at all. It appears the flora they were using as decor has overgrown the entire embassy. No právě. Můžeme odemknout bezpečnostní počítač. Tohle je doprostřed, tohle taky. Tohle může být jenom veprostřed. Tohle může být jenom venku. To je jasný. Tak, co tu máme? Chránit aktuálního uživatele, OK.
Pozor na obranu. Kalibrovaný EON. Co si vezmu, ten by mohl být lepší než ten můj, když se ho pak vylepším. Never seen a tree like this before in my entire life. It'd actually be more fascinating if its branches weren't stepping my way. Hej. Ale nemáme být kámoši. Jo, já jsem vlastně předělal. Já jsem předělal to nastavení těch věží, takže ty by mě měly hodně pomoct. Doufám. Počkej, Sáro, nelez tam. Don't leave any of that behind. Tohle si poberu, protože budu muset přece zachránit toho velvyslance určitě, takže k tomu musím využít všechny dostupné zdroje. To je další. Ty kytky si tady na tom teda vážně pošmákly. Co ne? Hej! Tak, bezpečnostní konzola. Obě vnější. Dobře. Už to nejde. Ale ne. No, jsem se chvíli lekl.
Tak. Tak, teď by nás už měli nechat. To sakra je, Nova Light, to neznám. Pistol s částicovými paprsky. Tam ta věž moc nepomohla teda dole. Aha, pokročili, OK. Bude tady. Pak budu potřebovat tohle. Takže tohle a tohle. Takže můžu použít tohle. Tohle. Au. Archanti jedni. Sakra, já nebudu mít tolik šperháků, kurník. Dobře, takže tyhle dva budu potřebovat tam. To mi nevychází. Jo, tenhle a tenhle, že jo. Dobrý, jsem se lekl.
think you need to get rid of some of that gear? Ne. Vlastně jo, tobě bych mohl něco dát. You've got something for me? Bring me Jasně, anything ukáž to useful? sem. Protože všechno nesu já. Mám tohle. Mám klidně i tohle. Mám tohle. Tak, víc už neunese. So long. Podzemní pozornost démonů, co to sakra milé. O jakých démonech to tady žvatla? Strážci podzemí musí odstranit, OK. Doufám, že ten blboun fakt ještě naživu. Co to tady sakra dělají? Jak je to tady prorostlý tím stropem. Co to tady zkoušeli za kravinu? Ale on žije. Punishment becomes providence. A reminder we can never truly know the great serpent's designs for us. Aha. Takže ty budeš vrchní magor, co? My apologies for the ordeal you just endured. Come, let us discuss. Máte pro mě něco dobrýho? Asi nebudem pokoušet štěstí. Určitě si nevším. Not the ideal introduction, I suppose, giving you a grand tour of the embassy via barely functioning intercoms. I do greatly appreciate your persistence. Náznaci písku, jak to jde to docela dobře. Právě jsme se probíjeli s plašeným skleníkem, víceméně. But then again, who could cage such a beauty? Tell me though, what is it like outside? I heard the broadcast mentioning an attack. Then the embassy was struck with a power surge and then silence. Has the rest of the city suffered quite so badly? No, víceméně. Is that right, huh? I shall need to have these repairs seen to sooner rather than later. Now, it cannot solely be the Serpent's grace that brought you here at such an opportune moment. You were sent by the UC. That much is obvious. Who else could just waltz through my door,
No, měli o tebe strach. Terrormorphs at the spaceport. A worrying occurrence, certainly, but coming here of all places, when all I could provide is some No, to není tak úplně pravda. An archive code. Přesně. So the UC requires information then. On terrormorphs, presumably. Do I see this all clearly? The preservation of life stands as the very purpose of the archives. Using its data to prevent more attacks. No, tak vidíš, že by s tebou přece jen byla rozumná řeč. If I am to grant you access, I have a requirement. For years, House Va'ruun has been known only as an agent of slaughter. We founded this embassy with hopes of shedding that legacy. Vaši roboti tomu moc nepomáhají. With little success. In exchange for my code, I require this. You must be the one who ensures it is used for good. Ensure House Va'ruun's legacy is more than just carnage. The knowledge you ask for isn't evil. No knowledge is. It is we who bend it to evil ends. Oh, you must assure me this will be used to save lives, not endanger them. To zní rozumně. We'll do everything we can to make certain that happens. Well, jak mluví za mě. I shall not fear. Please, follow me. To už jsme ve vztahu, že mluví za mě, nebo co? Jo, taky jsem vám vyraboval bedničku, ale vy už ji nebudete potřebovat. Let's hope it still works. Let it be used for good. Děkuju, děkuju. No, tak to šlo překvapivě hladce. Nemůžeš mi dát klíč, abych se dostal rychleji ven? We'll all be so lucky next time the archives need to be accessed. The affairs of House Va'ruun are our own. They left. That is all there is to be said on the subject. House Va'ruun committed itself to the armistice. This was said at the time to be the desire of the Great Serpent, and I do not believe the Serpent decides such things on a whim. So, when my brethren left, I remained, honoring the Serpent's will as I saw fit. This is the right of all his followers. It was tolerable, even pleasant, when my brethren were here in the embassy with me. We remade this place as best we could into a home we all would recognize. Our native flora, our iconography, our connection to the Serpent, they came with us. With my brethren gone, it has been trying. But the Great Serpent has always provided me a path in my darkest moments. Tak jo, prokecáme ho. Samosud, dobře, chápu, Uroboros, blablabla. When our founder, Jinan Va'ruun, left the United Colonies 140 years ago for distant stars, it was the Serpent that compelled him to found his now great house. Takže váš předek byl prostě světý a vy jste na tom založili celou svou společnost, jo? To nezní tak nepravděpodobně. Universe so often fails to provide. Není tady fakt někde ten klíč? To byla krádež, tam to nebyla krádež, to je zajímavý. A tohle je výkonný jetpack. Je to krádež, když se vemu? Nebylo to tak označený, nemělo by být, nevadí mu to. Pohostinnost je pro něj důležitá, jak vidno. Rezervní průkaz. To by mě mělo dostat teď tady do výtahu. Jo.
Co je tady tak důležitého, že jsem se musel... Co pak je tohle? Zámek příliš složitý, OK. Byla tam aspoň zajímavá puštička. Doufám, že si to tam trošku zastříhne. Přece jenom nějak se mu to tady rozlejzá. Tak, mělo by to být asi výkonnější než ten upravený Equinox, předpokládám. Ber všechny digipiky. To je na otvírání trezoru. No jo, ale ten trezor měl složitý zámek. Nebyl problém v tom, že bych neměl pak klíč, ale že ten trezor měl složitý zámek, víš? Elektromagnetické záření. Jo, jenže on zase má náboje. No, asi si ho schovám. A musím si pak vylepšit ten kalibrovaný EON. Kolik mám vůbec bodíků? 2 body mám k dispozici. To kdybych příště pofarmil ty lodě v tom simulátoru, tak bych mohl odemknout třídy B i C zároveň. A to by nebylo vůbec špatný. Dobrý. Ty jsi teda rychlý, Xáro. Časem žádný trezor nebude problém. Ne, nebude, akorát teď jsem na to prostě neměl dovednost. Pro jistotu. Captain, you're back sooner than... Přesně, byla to rychlovka. Did you actually succeed with Radcliffe? Jo, to jste nečekali, co? We're all in agreement. Amatéři. That's incredible. I wasn't sure Radcliffe Jo, would ever malinko get on jsme na ní zatlačili, no. I'm very much looking forward to getting the debrief on how precisely you managed to pull all this off, but that'll have to wait for another time. Regardless, superlative work, Captain. And now, I've already arranged everything with the archival monitors. When you get down there, the UC monitor will give you instructions on how to deploy the codes. Follow them to the letter. Here, the UC code piece and an archival access card. The entrance is just on the other side of the plaza across from Nast. Absolute best behavior down there, all right? A jak to, že je ten archiv tady na planetě? To je dost zajímavý, že byl na planetě jednoho ze 3 těch národů, který k tomu měli svolit. Proč nevybrali neutrální území? Protože takhle by to měli pod kontrolou, určitě by byla jen otázka času, než by se tam dostali jinak, aniž by si toho někdo všimnul. Vracet se můžeš kamkoliv, to já nevím, dost možná. Popravdě netuším. Zatím jsme se nikam vlastně moc ani nevraceli, ono nemůže tam být nic, co by bylo tak naprosto jedinečný, tak i kdyby tam byla zásoba kreditu, ty jsme schopni nahrabat si jinde, takže v tom asi úplně problém nebude.
A proč tam vysílají mě, sakra? Proč se mnou nejde ta? Chraňte minulost, zajistěte budoucnost. No tak jdeme tudy. To mě to jak má zabít, nebo co? Že tady tolik monitorovacích stanovišť. Co to sakra je? Jo, výborně, šéf, děkuju. Já doufám, že tohle bude tak nějak zakončení linky a budeme to mít tak nějak jako pěkně splněný, spojený, protože to je furt jako dost rozsáhlá linka na to, že vlastně vůbec nebyla hlavní. Děrný štítky, kdo by to byl řekl? Varun. Tak, a tady je UN jako poslední. To je něco zajímavého, už tady jsem. Sára si se mě tak nakráčí, úplně v pohodě, v chillu. To bylo všechno, jo. Tímhle by se určitě neprovrtali žádným laserem jen tak. Sure. Můžete to zavřít asi, ať tam necourá kdokoliv. Takový bezpečnostní opatření a pak necháte dveře do kořán. Přesně, já jiný biznis ani neznám a nemám. Pejsky, jo, máme 2 hafany. Hafany, jako 2 veverky. Přesně řečeno, 1 veverku, 1 malého chlupatýho buldozera. Major Sinan and I were just discussing the merits of your planned interfactional cooperation. I think it's a great idea. Get them invested in the solution. Make it clear we've got no, však to je v pořádku. I'm sure they'll be lovely house guests. Now, Captain, if you wouldn't mind transferring the documents to the Major, she and I have been discussing next steps. No, teď už je to váš problém. No. Time for us to start getting some real answers and figure out if we've been asking the right questions. So whenever you're ready. Yes. It will be. Percival and I have done our damage. Tak přesně, zmínili jsme i slib, to je dobře. Plus, you don't need her word. We'll be setting up oversight alongside the collective. To je úplně jedno, já jsem chtěl slovo. Acknowledged and accepted, Captain. So with the data out of the way, we've been discussing where exactly this work's getting done. The Red Devil's headquarters on Mars, back where you found Percival, seemed the natural spot. Already has the equipment, the safety measures. Should even be able to house its own cadre of independent observers. Dobře, to zní dobře. Though it sounded like the deputy had a few more things she needed to discuss with you first. Indeed. The most important of which is getting you your citizenship. Then I guess we'll see you on Mars. Captain, if you'll follow me. Tady se uvidíme na Marsu, no tam už dneska nepoletíme. To nejhorší, co se může stát, je, že nám řekne, máme všechno, díky, naschle, ale dost možná po nás budou chtít další práci, takže to už dneska rozjíždět nebudem, tohle by měl být fajn předěl.
Kam vlastně jdem? Nevím kam jdeme za ní. Doufám, že tohle všechno nejsou nějaký velký, vysoký politický čachry machry. Moc pěkný. To se mi líbí, až na tamhle to divný zelený, to bude voda asi. All right, Captain. Are you ready to become a citizen of the United Colonies? Aha, takhle rychle. Říkali, že musím sloužit 10 let? It doesn't. We don't really care where else you might have been or might become a citizen. Once you earn your place in the United Colonies, it's yours. Well, only citizens can own property in New Atlantis. We also pay a discounted rate at any United Jo, to už Colonies jsme merchant. slyšeli. And all citizens receive an ample credit disbursement upon joining. To znamená, že jsem nemusel platit těch 125 000 a dostal bych slevu, sakra. Ne, to bylo vlastně něco jiného. This isn't the only item we need to discuss, so I'll give you the short version. Please raise your hand. Captain, through your actions today and in days past, you have earned your place among the United Colonies. Through service, bravery, strength, and upholding. Čekal jsem, že mi to třeba trošku skrouhnou, jo, těch 10 let, že mi skrouhnou na 7, možná na 5, ale že mi to dají rovnou. Then, Captain, I'm pleased to welcome you into the United Colonies as a full citizen. Here, your official ID and your citizenship dostal jsem dispensation. občanku. We've also let the Aphelion Realty office out in the plaza know you're approved to purchase property. Now, the other item we needed to discuss. There's a member of the UC who's asked to speak to you, but this person is in a sensitive position. Normally, we wouldn't even consider something like this, but we think this person has information that could prove useful in dealing with the Terramorphs. And they've stated they'll only share it with you. They asked for you by name. Co? So I need your agreement that everything you're about to see is kept in the strictest confidence. You can tell no one. Can you agree to these terms? I'm sorry. I can't share any more without your word. Do I have it? Máš oprátku na krku, budeš poslouchat jak malý pejsek, to ani náhodou. I understand this puts you in a strange position, but this information is too sensitive to share without your agreement. Can I count on you to keep this between just you and I? No jo, dobře. Let's hope it never comes to that. Head to the elevator. You're going to subsection 7. I'll make sure you're cleared for access by the time you get there. Nevím, jestli tam už rovnou chci. A jestli to je tady v jedné budově, tak... Od oddíl 7, nějak se nám to protahuje. Jako vždycky. Jsem zvědavý, kdo tady bude, kdo by mohl znát mý jméno, těch lidí musí být strašně málo. No vidíš, my jsme se sem dostali tak rychle. Dobrý. OK. Nedělej kraviny, Sáro. Co jsi sakra zač? Tebe neznám. President Abeyo was kind enough to give me a few files to peruse. Quite the series of accomplishments you've managed. But now you face a foe unlike any other. An invisible enemy, lurking in the shadows. O čem to sakra mluví? Need all the help you can get. Which is why I hoped we could speak. Do you know who I am? Nevím, Shadow Broker. Perceptive. I like that. I'm Francois Fanon,
Aha. Jo. Klonový otec té holčiny, který jsme dali ty data. No to si právě myslím, že měl být popravený, proto si ho tak dobře hlídají. No, tím trošku porušili dohodu, že? Si vážně nejupovídanější duch, jakýho jsem kdy viděl. I was in no place to refuse, so I elected to trade my freedom for my continued existence. But such is the life No of a tak pro něj to byl dobrý deal, že jo? To warrant my execution. The official charges I faced after the war were twofold. To mě zajímá. The first was the destruction of civilian ships during the Battle of Cheyenne. A jako když někdo použije civilní lodi jako lidský štít, to je dost srabáctví samo o sobě. Ani jedno z toho nevidím jako nějaký zásadní providění, pokud byl ve válečné pozici. Hej, malinko. Did she? So willing to trust Hadrian. I never did succeed in driving that out of her. Our relationship has always been a challenging one. The Major was born to become a great leader, carry on the legacy I established, and was given all the finest training to support it. Fuj, to jsem se lék. But the universe cut all that short. Now, though, it's placed even more crucial work in front of the two of you. And I think I have a part to play in helping you accomplish what you've set out to do. Snížku, díky za resabík už 19. měsíc, díky moc. Co tu děláš tak pozdě? Teď budou 2 hodiny ráno. No, to mě zajímá, ten klonovací program. Jsem zvědavý, co tady bude smrdět. Určitě budou chtít ty data získat, aby vymazali ty další 2 frakce. Ahoj, já jsem spal, teď si dodělávám práci, většinou takhle v noci dotahuji věci, na které jsem přes den kašlal. Jo, takhle ty to máš rozdělený. Tak to jo, tak hlavně, když budeš produktivní. Recovery team. That evaded justice after the colony war. With quite a few successes, I might add. But in the process, Já furt čekám, co z něj vypadne, jestli to bude souviset s těma teramorfama nebo ne. No jasně, jinak bych vůbec nemluvil s tebou, tuhle informaci mě mohl říct někdo úplně jiný. Myself and Hadrian, he was involved in some of the United Colony's more problematic
lines of research. No, dobře. If it dealt death, he could make a deal more. When the colony war ended, he fled, refusing to face tribunal, and has continued to peddle his skills to the highest bidder to this day. But I finally found him. I want you to track him down and deal with him, however you're able. I'm not expecting he'll come quietly. Bring me evidence that the job's done, and I'll tell you what I know. Zajímavý. Proč mi to ale říká on? Tohle je informace, kterou mě úplně v pohodě mohl předat někdo jiný, klidně i z velení těch spojených kolonií a vůbec nemuseli odhalovat, že on tady je. You can certainly try, but the man's been out there 20 years. He's likely gone feral by now. Easier for all if you simply blow up his ship and be done with it. Speak to Deputy McIntyre. I'm sure she'd be happy to hear that someone might be tying up this No, a proč si se mnou chtěl mluvit ty? Though I would ask you, do not make the mistake of confusing me for a simple cutthroat. Captain, your files indicate a track record of unlikely successes. It is my genuine hope that, perhaps down the line, you might become a part of our team. Jo, takhle. Aha. Jo, tak proto. Jo, tak teď už to dává trochu smysl. Jo, takže mu to nevadí. Já ho třeba stejně zabiju, to se uvidí. Ethereum, jo. Takže těží krypto. Kvůli tomu ho musí sejmout. Ty pracuješ pro banky, aha. Už to do sebe všechno zapadá. No, s tou McIntyrovou si určitě promluvíme. Dobrý, Sáro, jdeme. Bye. Nazdar. Tuhle linku jsem zrovna dneska dodělal docela zajímavý, no na to, že to vlastně, já jsem to tady říkal už několikrát, že to vlastně nebyl vůbec hlavní úkol. Že jsme k tomu přišli víceméně skoro náhodou, člověk potom ani nemusel jít, tak to je dost komplexní a příběhově to vypadá na dost důležitou věc, takže... Jo, ne, že by se mi to líbilo. Pane náměstku, to jsem nečekal. Surprised me too when I learned it, but the prisoner has proven useful. Na jednu stranu to chápu, na druhou stranu je to přece jen zlomení důvěry, no. But I do think it's worth re-emphasizing. No one else can know about this. All right? Pokud mě nepodrazíte... Jo, proč mu to nikdo neřekl? And she certainly doesn't need a distraction OK, from her to zní current, rozumně. very important work. Which is why I need you to keep this to yourself. Dobře, pokud to jinak nepůjde. Good. Because bringing this up to the outside world would create the unfair appearance, Captain. Aha, jasně, neskoušej na mě tyhle ty diplomatický tričky a vydírání. Now, was there something in particular you needed to discuss about what we were just discussing? Už si dělá i nějakou jinou frakci, Freestar Rangery, Crimson Fleet, ne, jenom tohleto. Víceméně úplně omylem, já jsem myslel, že dojíždím frakci, nebo ne frakci. Myslel jsem si, že dojíždím úkol pro ty Vanguardy, protože to mě tam vlastně dovedlo na tu planetu a ono se to vyvinulo v tohleto něco asi úplně jiného. Jsem myslel, že to je prostě taková bezpečnostní složka, trošku pofajtit a ono se z toho stalo tohle. Dr. Reginald Orlais? He's finally found him. Of course, killing Orlais is completely out of the question. But bringing him to justice... He's been on the land. To jsou Vanguardní frakce, vyvine se to v tohle. Jo, takhle, takže to není jako, že by to bylo odštěpek, ale je to zamýšlený účel té frakce. OK.
He found the members of the research team. We'd already initiated a search for them, but it'd save a lot of time and manpower if he just gave us that information. No, tak potřeba to asi Captain, jako if that's the deal, páku. you have my endorsement. Just so long as you make every effort to bring the man in alive. Now, was there Dobře. anything else you wanted to discuss regarding your meeting? Asi ne. The Den? It's a star station. Orbiting Wolf, the second star station actually to bear that title. The first one was blown to smithereens by House Varun during the Serpent's Crusade. The place has always acted as a remote strategic hub, primarily for repairing and refueling Můžu ti doporučit, co udělat, abys našel skvělou gestovou linii. Trochu proti tomu, jak bys hrál podle mě, mohl bys to mysnout. Jo, tak povídej. Když to bude bez spoilerů, tak... Trusting the man downstairs would be a mistake, but I don't think you need to be too concerned. No, tak This uvidíme. is far from the first name he's handed over, and all previous missions went off largely Jo, without a u mě se hitch. to určitě So podělá. while I'd certainly warrant caution, I think you can proceed. Then I'll bid you good day, Captain, and remind you of the importance of discretion. Jasný. Dobře, takže tohle je asi tak nějak teďka všechno. Já si myslím, že tady bychom to asi mohli dneska zalomit, protože nebudeme v této lince pokračovat. Příště najdi kontraband, třeba lidský orgány, technologie, cokoliv, nalož na loď, ale s tím na New Atlantis to je vše. Aha, no. Počkej. Ale já už jsem, mně se to stalo, já jsem měl nějaký kontraband, nějaký zakázaný knihy jsem u sebe měl. Knížky mi sebrali, zaplatil jsem pokutu asi 750 kreditů a pustili mě ven. Tam jako nic dalšího mě k tomu nějak moc nevedlo, ale je fakt, že jsem získal, no, teď já nevím, od koho jsem ten úkol získal. Každopádně, aha. Takže už jsem to mysnul, jo? Jsem nadával, že mi to zabavili, že jsem to mohl prodat. Tak ty jsi našel jiný způsob, to přímo pod jejich nosem. Já vůbec nevím, o čem mluvíš. Říkám, mě to jako nějak nic neodemklo, nějaký special rozhovor tam nebyl. To je jméno úkolu. Počkej. Ale to je něco jiného. Tohle mi dal... Jak to bylo? Tohle mi dal ten velitel Tuala, když jsem se vrátil z té stanice, kde jsem sejmul toho Terramorfa. To nevím, jestli úplně, jako je možné, že to s tím souviselo, já nevím, protože se mi tohle to stalo, ale... To asi nesouviselo s tím kontrabandem. No, příště půjdeme po těch známých démonech asi. Já se pokusím tu linku dojet. Teďka jsem na tom teda tak, že mám 2 body dovedností. A teoreticky by mě to mělo stačit, abych odemknul nejvyšší třídu lodí. Normálně, když tě chytí s kontrabandem, tak tě ucí syn Dev zatkne a najmou tě na práci. Země existuje druhý způsob. No tak vidíš, výborně. Našel druhý způsob, ale povede to ke stejné věci, tak jo, tak fajn. Já bych potom šel, ale nejdřív jsem chtěl dělat tuhle linku, pak teprve tamtu, teď prostě bych se zaměřil tady na to a jako nechci to moc kouskovat, takže možná ani příště nepojedem ty příběhovky, uvidíme, jak to bude dlouhý všechno. Jak dlouhá linie to bude. Příště půjdu do simulátoru a pofarmím tam lodě, protože ty se do toho započítávaly. Odemkneme si maximální třídu
A to by nám mělo dát teda nové možnosti. Kredity na loď stejně nemáme, máme necelých 50 000. Tak. To je geniální s tím simulátorem, ty pičodí. Já jsem se nebyl jistý, jestli to funguje, ale pohlídal jsem si to, když jsme to šli dělat a funguje to, normálně se načítají, takže... A v tom simulátoru sejmeš za jednu seanci 5-6 lodí určitě na ty lehčí obtížnosti. Takže si to uložíme asi u toho, pustí mě tam, ne? Jo, mělo by to normálně jít. Okidoki, takže tady si to uložíme, příště pofarmíme, aby jsme se odemkli. Tuhle možnost baráček jsme si dneska splatili a narazili jsme na velmi zajímavou příběhovou linku, takže si myslím, že to byl celkem plný večer. A pokračovat budeme ve čtvrtek. Já debil lítal a hledal random lodě, to bych asi dělal taky, kdyby mě to nenavedlo do toho simulátoru. Ale jelikož se mi to tak nějak sešlo, protože já jsem dneska začínal s tím, že se chci podívat, prostě protože minule mi nešel ten kombat, já jsem v tom ztratil hodinu a pak mě tam jenom rozsekávali. Tak jsem se na to díval, i jsem si poslech, co jsi mi říkal ty a evidentně prostě je potřeba do toho investovat, aby si člověk fakt odemkl ty lepší lodě, které budou moct mít lepší vybavení. Údajně bychom měli mít teďka i přístup k lepšímu druhu vybavení díky tomu, že jsme se stali členem toho Vanguardu. Jo, takže to by mohla být k tomu ještě bonusová záležitost. Ale aby jsme získali přístup k lepším lodím, tak bylo potřeba to pofarmit. A já jsem v tu chvíli do toho simulátoru les a říkám si, podívám se, jestli to funguje. A ono jo. Takže tady by to mělo být celkem piece of cake a hlavně neriskuješ vlastně nic. Jo, neriskuješ svou loď, nemusíš nikam lítat, že jo, nic neplatíš za opravy, bla bla bla. Jen si to pofarmíš tam. Skvělá loď tě vyjde dost drahou, pokud ji budu kupovat. Třeba se naskytne nějaká příležitost si nenávratně vypůjčit, ale to uvidíme. Důležité je, že budu mít vůbec jakoby oprávnění s ní lítat. Jo, protože to bych vlastně ani nemohl, že jo. Neměl jsem na ně řidičák, lidově řečeno. Ono, ty levely hodně pomáhají, protože i ten druhý level tou manevrovatelností to zvednul fakt hodně. Takže jako bude dobrý tam investovat asi až do konce, aby jsme nebyli tímhletím moc limitovaný a potom budeme moct mít víceméně jakou loď budeme chtít. Každopádně tady už to dneska zalomíme, už jsme tady skoro 5 hodin. Takže díky za společnost, přeju vám příjemnou dobrou noc a pokračujeme ve čtvrtek. Snovíkovi přejeme, aby se mu dobře pracovalo teďka v noci, když je tak zvyklý. Ale jo, jako dneska mě to bavilo, můžu říct, že je to v souladu s tím, co si Snížku na začátku říkal, že jako ten začátek fakt je pomalej, i ta hra je taková chaotická, je to prostě jinak poskládaný, než je člověk zvyklý. Ale můžu říct, že dneska jsem si to docela užil.